gotta be hard as me. Out here getting money every day. Don't let nothing in your way. No, you gotta get your pay. That's real. Put your life on it. Every night on it. Tell them who we roll. We hard as steel. Veře Lambo style door, je celý v matným karbonu, můr siláko hardcore, posaď se do něj a máš pocit, že se zvocí, v jiným prostoru za hlavou duní 12 válců horko, co sálá z motorů, zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla, 580 koní zatlačí každýho duši, čistý adrenalin, pedal plynu až na podlaze, tahle kára je návyková, droga jako prase, chodí na dálnici, tak jako ve městě na ulici, všichni kolem se klíčí, pokud máš pro sebe celou silnici, kdo nemá kam uhnout a nevejde se na krajnici, do příkopy uskočí a každej se po něm otočí. Carrera GT, AMG, Maybach, BMW, cabrio nebo coupé, na tom nesejde, brutál zvuka 500 pod kapotou, tu rozhoduje o to tady jde, o tom to je. Počty infikovaných zo dňa na deň neznižíme. Môžeme ale prispieť k tomu, aby sme situáciu udržali pod kontrolou. Začneme prosím tým, čo je najmenej bolestivé a zároveň najúčinnejšie. Október je mesiac úcty k starším. Prejavme ju prosím tým, že sa budeme správať zodpovedne a to nie len voči nim. Nasadiť si rúško, použiť dezinfekciu a pamätať na odstup, to sú sekundy. Tak zdarec, sranec, kurva, slyšíme se. Napište, jestli se slyšíme. To je to nejdůležitější. Ten chat je pomalý, já jsem vám ho zpomalil. Takže sponzorem dnešního streamu je kingkratom.cz. Když napíšete Vítek 10, máte 10% slevu. A už někdo volá. No, tady je živé vysílání. Takže sponzorem. Ahoj Vítku. Ahoj. Já se neslyším v tom streamu, takže je to asi nějaký zpomalený, ale to nevadí. To je dobře, ten stream si vypni, ať se to nejebe ozvěna tady. Já jsem se chtěl zeptat, jestli teda se přijedeš do Újezda někdy. Kamže? Jsem do Újezda. Jo, do toho Újezda. No jasně, do Újezda určitě zajedu. A kde bydlíš? Jsi v Sudetech, ne někde? No, já jsem na půl z Bruntálu a na půl z Aljašky. Jako fakt, jo? Mhm. Mám na tebe jednu takovou otázku, jo. Kde bereš peníze? Ty vole, oni říkají, že zvuk nejde. Zvuk jde, nám to fungovalo. Zvuk funguje. Zvuk OK, no dobrý. Nebereš to vůbec? No to chci brát tady na streamu právě, proto jsem začal streamovat, protože jsem čet, že to je moderní. Jo? Proto jsem si dal ty donaty, aby mi lidi něco poslali, víš? A kolik to vyděláš, jo, takhle? No nevím právě, teď to zkouším poprvý. A předtím jsi si udělal z čeho? Deno! Teď by mě zajímalo, Deno! Jestli jste všichni slyšeli z Deno. Hele, já doufám, že nepřijdeš o kredit. Ty jsi mi psal, že máš málo kreditu. To já zase nechci. Ne, já mám, jako můžu volat, není problém, ale... Já jsem se totiž inspiroval u pana toho, jak se jmenuje Jiří Láska, že on taky má takhle telefon ve streamu, mně se to přišlo hrozně drsný a zajímavý. Dobrý. Takže to byl první volající. A já se tady podívám na otázky, které mám normálně v telefonu. Pak si přečtu tady chat, já se musím naučit streamovat.
Dřív jsem furt jenom četl ten chat a akorát mě to sralo. Takže první bych vám chtěl všem poděkovat za to, že na mě čumíte, že mám tady spoustu nových odběratelů. Doufám, že to teda funguje, já si to tady přejebu. Zní celkem zhůleně. Počkejte, já si to dám tady, abych viděl ten chat. Takže nebylo by lepší streamovat na Twitchi? Hele, na Twitchi streamují jenom buzíci, tam když řekneš slovo na N, tak tě okamžitě vypnou. Když si převlíkáš kaloty, tak tě hned vypnou. Ano? Tady televize, Vítku v cestopis. Deno! Haló! Haló! Deno! Dovolila jsem se správně? Já nevím. Záleží, jo, co potřebujete. Jo, Vítkovi. Jo, to jsem já. Jo, super, já jsem si tady právě vypadl ten stream, aby se to jakoby netlo, nedablovalo. Měla bych jednu takovou otázku na tebe. Dobře. Jak jsi často jakoby mluvil o těch depresivních stavech a takhle? No. Tak předpokládám, jak jsi zkoušel různý jako halucinogenní nějaký věci, tak tě zajímaly nějaký stavy rozšířeného vědomí a třeba si hledal nějakou cestu jak z toho ven, jestli si třeba přemýšlel nad tím, proč vlastně tvoje mysl je nastavená třeba to, že generuje tady ty depresivní stavy. Nebo že máš jako tak jako ve výkyvech. Deno! No přemýšlel jsem nad tím a jednou mi to podle mě i uškodilo. Docela jsem měl, dá se říct, bad trip a nevím. Ale teďkon dlouho neužívám nic halucinogenního a deprese mi docela, teď jsem na tom líp, no, ale... Takže nevím, jak přesně mám odpovědět. Každopádně... Jo, mě spíš jako zajímalo, jestli jsi to třeba jako s někým třeba takhle jako vyřešil, kdo to třeba se tím zaobírá, nebo takhle, aby si to třeba úplně jako vyeliminoval jako na minimum. Aby tě to jako v životě nebrzdilo nebo neomezovalo prostě v té radosti a nějaké vnitřní spokojenosti. Já si to tak řeším jako sám, no, protože já jsem chodil jednou k psycholožce a to mě, nevím, prostě moc mi to nějak nic nedalo, no. Jo, a jakože myslíš, že tě třeba jako by odradilo, jako třeba jít někomu jinému? Ani ne, ale prostě, možná, že jo, prostě to asi nepotřebuju, ale přemýšlel jsem, že půjdu na ibogainovou terapii a ayahuasku taky zkusím, ale až třeba za rok, nebo až budu jako v pohodě. Jasně. Já jsem teď docela v pohodě, takže dobrý. Jo, super. Dobrý, tak jo, tak to všechno. Jo, děkuju za otázku, zdarec. Ahoj. No je prdel, co? Takhle si tam dá telefon. Dobře, jdu na ty otázky teda. Nebo se mi to tady seká, funguje to vůbec, kurva? Funguje, ne? Já myslím, že jo. Ale proč se mi seká ten chat? Proč se mi seká ten chat? Kde to je? A tady to je. No ano. Čau, Vítěho, tady je Pešek. Chodí Pešek okolo, nedívej se na něho. Prosím. No dobře, mluv. Hele, prosím tě, mám dvě otázky. Hele, mícháš s čím? Co tam máš za lektvar? Nějaký kratom si tam mícháš? Mám tady zelený kratom. Odkým jasný, kratom. Jasný. Hele, a nahoře jak vybíráš na ty drogy, že bych ti poslal, a to máš na 2,5, to máš na koks, nebo na co to máš? Hele, ještě jsem nad tím nepřemýšlel, to se uvidí podle toho, kolik lidí pošlou, víš, když bude 2 kila, tak si koupím toulen, když bude 2, tak něco lepšího, ne? Tak pro toulen můžeš poslat strejku, víš, co je za 20 nebo za 6 pětek. Já nevím, no já ten toulen moc nemám zmapovaný, kolik stojí, a teďkon jelikož je ta krize, tak bude určitě dražší, to je jak máslo, vždycky před Vánocema to zdražuje. To je fakt, tak jo, dobrý, díky moc, měj se hezky. Není zač. Čago. Tak a teď přecházím na otázky v chatu. Proč mě svědí prdel? No to ti řeknu moc dobře, proč ti svědí prdel. Protože si fetoval nějaký sračky v nějakém podniku. Udělej si všechny tyhle akupunktury. A bude to dobrý. Doplň nějaký Bčko, podívej. B12 vitamin. To není sponzoring jako. A zinek samozřejmě. A jod. A draslík. No a bude to dobrý. Jak jsi na tom s kryptotradingem? Hele, teď se mi docela dařilo poslední dny, ale trošku teď mám otevřený short zrovna a možná to není ta nejlepší varianta. Každopádně teď je to docela dobrý. A radši to ani jako nesleduju úplně, ale sleduju, no, teď vočkem.
Je to prdel. No já mám ičo, já nemám problém se koupit. Bude rozhovor s Matrixem, ty vole, on mi sám napsal. Matrix mi sám napsal, že kdy přijedu a tak, a já se budu napsal, že až pořídím mikrofon, tak můžeme tak pojedem, no. Takže tak. Kolik si dáváš kratomu jako jednu dávku a kolikrát týdně, to co a? Hele, to záleží, někdy si nedám ani jednou týdně, ale dávám si tak 6 gramů až 10 přibližně jednu dávku. Tam jde o to, že já mám jeden mikrofon. To znamená, že záleží, jak jsem jeho blízko, protože druhý mikrofon jsem někde ztratil. Ty vole, ty nevíš, kdo je Matrix? Dobře, jdu odpovídat na ty otázky, co mám tady připravený. Co jsem měl v ásku. Čau Víťo, co říkáš na objednávky drog z Darkwebu? Tak to vůbec nevím, co je, ale určitě bych ti to nedoporučoval. Vůbec nechápu. Bůh, prosím tě, jak se jmenuje to, když koupíš třeba Bitcoin za 8000 a prodáš ho za 7,5, ale vyděláš na tom? Tak tomu se říká úplná pičovina. Jak asi můžeš... Je to pičovina, no, ale asi myslíš shortování Bitcoinu, ale to funguje trošku jinak. Ty vole, mě posílá prachy někdo z Dominikánské republiky, ne? Nebo co jsou to kopy, ty vole? Zablokujte někdo toho IceChange. Já mám pokratomu hroznou zácpu, můžeš mi něco doporučit? Zkus klistýr. Deno! Deno! Víte, co by mě zajíbalo? Jak to, že když jsem naposledy streamoval, tak tady bylo 1000 lidí. Najednou. A teď je tady jenom 289. Dobrý, jdu na další otázku. Myš Kousalovic. Hele, kolik jsi zdal? Ty musíš jet docela bomby, když tu mladým lidem dáváš návod, jak se zmastit makovinou. Dochází ti vůbec, že když to ty lidi přeženou, můžou zařvat? Tak doufám, že aspoň zařvou. Zdeno! Nechápu, jestli máš zkušenosti s hrákem a závislostí, že vůbec tohle točíš. Seš magor. Tak zkušenosti se závislostí nemám. Zkušenosti se závislostí nemám. Ale... Se hrákem nemám, ale se závislostí jo, seš magor. Tady na to nebudu vůbec odpovídat, to jsou samý urážky, nesmysly. Zdravím tě Vítku, krátký dotaz. Keď krok si tak jedině made in Italy, u nás se samé Vietnam, Bosnian, palec hore za tvorbu a ještě jsou krok si bez made in. No krok si bez made in, tak to nevím, kde je vyrábějí. Každopádně moje zkušenost, že krok si z Itálie jsou nejlepší, ale oni se vyrábějí v Mexiku, vyrábějí se všude na světě, vyrábějí to nějaký uzenáči. A nemůžu říct, já mám osobně nejradši ty italský, no. Deno! Deno! Co říkám na to, že Poláci pašovali ayahuasku? No určitě bych nekupoval ayahuasku od Poláků, protože to bude trošku jiný odpal, vole. Určitě to bude nějaká posypová sůl skřížená z alfa PVP, to bych nebral. Paráda, kde chodíš na tu hudbu vůbec, ty vole, Dominik Ježík. Hudbu sbírám prostě ze svých hlavy a z internetu a nějak to mixuju. Měl bych to psát do popisku u videí, bohužel to většinou nezvládám. Většinou to nezvládám. Takže tak. Super video, máš v plánu do budoucna udělat video o marihuaně? Video o marihuaně v plánu udělat nemám. Nebo možná mám, protože já jsem dělal video o práci. Deno! Kurva, tu ozvěnu bych měl asi vypnout, ne? Co si na to myslíte? Vypnu mi repráky. Dělal jsem bakalářskou i diplomovou práci v okonopí. Slyšíte, jak to řve Deno, nebo ne? Kde najdu tu krabici s hovnem, to se dozvíš už příští týden ve čtvrtek, vyjde video, kde budou indicie. A takže tak no, příští čtvrtek zůstaňte na ledění. A někdo nám volá. Ano, dovolili jste se do živého vysílání. Deno. Super, čau Vítku. Chtěl bych vidět, co train hopping. Hele, ještě nikdy v životě jsem to neudělal, udělal jsem jedině hopping na kamion.
když jsem utíkal před homosexuálem v Brazílii. Veno! Ale jinak, jo, jo. Je to takový můj plán. Veno! No, máš s tím nějaké zkušenosti? Jenom jednou, ale v Česku. Na nákladě, na nákladním, ale jinak nic. A byla to určitě legrace, ne? To určitě byla. Ne, byla to dost dobrá legrace. Ale tak to bylo jen 50 kiláku jenom. Takže to nebylo nic velkého, jak to v třeba v Jižní Americe nebo v Latinské Americe, jak to bývá. Já si říkám, že nejlepší to je v Severní Americe, tam je hodně vlaků totiž. V té Jižní tolik vlaků není. Jo, to máš pravdu. Veno! Takže tak no. Nějaká další otázka? Nějaká další? Ty jo, nevím, teďka asi všechno. Dobrý, jenom tak takhle. Jo, tak děkujeme. Měj se hezky, čau čau. Darec, sranec. Veno! Veno! Michal Podroužek, ahoj, když je to tedy zakázáno v Polsku a vezu to v autě přes Polsko, tak jak je to legislativně? No tak přes Polsko se vozí různý věci, mrtvoly, všechno možný, ale nevím, legislativně ani nevím, co jde. Každopádně tam se to ztratí, Veno! Se tolik věcí, že tam se to ztratí. To je dobře, že dávají lidi odběr, ne? To jsem rád, dávejte odběry dál. Kurva, tak já dám ty donaty dolů, teda ty to volume dám dolů. Sorry, já jsem to myslel dobře s váma. Takže tady to stlumím. Počkej, mě tady volají dva čuráci, počkej. Ne, já vás nebudu. Já nevím, jak to mám to, já tě potřebuji dát nahlas, ale mě volá další. Hned to... Počkej. Počkám, až přestane volat ten jeden. Tak, jsme tam. Ano? Já bych se chtěl zeptat. Já bych ti chtěl poslat nějaký peníze, ale ono je tam minimální částka 50 Kč. Podle mě? Já mám na účtu jenom 405, jak ti to mám poslat? Podle mě to jde snížit, ta minimální částka. A nebo mi to pošle na účet, pod každým videem je číslo účtu. Můžeš mi poslat 32 Kč. Tak já ti tam pošlu, jo. Jo, tak díky moc, jestli máš 45, tak mi pošle všechno, jako ať nemáš ani na rejzi, vole. Díky moc. Jo, taky. Můj život je důležitější, měj se. Veno. Dobře, jdu se vrátit zase k otázkám, co mám na telefonu. Kde to bylo, Richard? To se ptají lidi, moje video fetujeme s Vítkem LSD v pralese, které jsem přejmenoval a díky tomu dostalo fame. Tak to byla pláž Playa Fronton v Dominikánské republice, doporučuji to mým fanouškům a už jich tam i pár bylo. A jsem za to rád, že tam chodí, protože to je krásná pláž a moc lidí tam ji nezná. Tu Zdenu už jsem vypnul, kurva, nebo jsem ji zeslabil minimálně, tak počkejte, já ji zeslabím víc. Teď je úplně potichu. A proč mi dávají furt někde odběry? Asi aby to řvalo, ty vole, to je dobrý. Počkejte, vracím se teda na ty otázky zase. Na to, že to je zpomalený čet, tak jde rychle. Zdarec Párek, jdu dál, jdu znova na ty otázky. Jak to, že v tom nemáš jedinou reklamu? To je dobrá otázka, protože YouTube mě začal blokovat úplně všechny videa. Když natočím králíka, tak mi řekne, že ten králík je rasistický. Všichni mě tam urážejí a nechtějí mi tam dávat reklamy. Docela mě to sere, protože mám největší sledování v historii, co jsem kdy měl a mám z toho úplný hovno. A lidi mi ještě takhle říkají, Vítku, ty jezdíš lambem kvůli tomu, že máš prachy z reklam a já mám z reklam úplný hovno. Ať natočím cokoliv, ani tam není prostý slovo, tak mi řeknou, že mě urážejí, vole. Takže to je to, co se týče reklam, no. Teď se tím nehodlám zabývat, protože mi to okrát sere. Jakže se jmenuje ten druhý kanál? Můj druhý kanál se jmenuje Travel Korán. A jestli tam někdo se teda odběr, tak můžete. Adelko, ahoj. Těším se, až ti pomačkám špičku, taky se těším. Dej Zdenu hlasitěji, tak kurva se už dohodněte, jak to chcete. No to je dobrý poděl, protože jako já jsem se to trošku způsobil sám, ale teď to má víc problém. Třeba cynická svině, jste si mohli všimnout, že se nemůže jmenovat svině a tak, ale teď kdybych měl jakoby už takový sklenutí, že můžu prachy z reklam, tak to, co tam dám dřív, teď tam dám video, jak jdu maluchem a oni mi to zakážou. A ještě mi nedají odůvodnění, dřív ti napsali. Nebo jsem tam dal sebe a oni mi kurva řekli, že to je sexuální objekt, že jsem sexuální objekt, tak jsem řekl, já asi vypadám jako čurák. No, zdarec, sranec. Nazdar. Koukám, mě se dá zavolat, tak to zkouším. Jasně. Já jsem nový odběratel tvůj. Jo? Super. Máš zajímavý kanál. Díky. Některý videa
jsou dokonce i vzdělávací, tak to je fajn. To je super, ne? Já jsem rád, já dělám něco pro společnost, no, snažím se. Když máme tu těžkou dobu teďkon. Jestli mám položit nějakou otázku, tak já zrovna přijám video o Balkáně, tak by mě zajímalo, když jsi na Balkáně, teda že tam někdy byl. No já jsem navštívil úplně všechny země na Balkáně, co tam jsou. A byl jsem tam hodněkrát, no, já to tam miluju. Jo, tak super, a kde jsi, v jaký jsi zemi? No já jsem teďka v České republice, aha, ale... Aha, jo, stříháš to video. Jinak... A byl jsi v Albánii? Byl. Prosím? Byl jsi v Albánii? V Albánii se nebyl, já jsem byl ve Slovinsku, v Černé hoře a ve Srbsku. A v té Černé hoře, tam to bylo zajímavý, no. Takhle, mě teda... Nejzajímavější tak... přišlo. Povídej. Nejzajímavější mě přišlo, že vlastně to byly země bývalý Jugošky, že jo, Jugoslávie. A potom, jak se rozpadly a válčili se, tak... Každá země šla jiným směrem, jako buď kupředu nebo dozadu, takže o. To Slovinsko... Tak Slovinsko to vlastně... se oddělilo, já jsem tam studoval ve Slovinsku, no. Jo. Půl roku. Slovinsko vlastně... Slovinsko to, je na úrovni. No, to tam, tam nebyla válka nikdy, víš? Že jsou naopak dál než mě, to bylo jak v Rakousku, že jo? Jenže tam nikdy nebyla válka totiž. No, právě, že jo? Na rozdíl ve Chorvatsku. To je taková situací, že jo? No, jasně. No, když to ta Černá hora, že jo, tam... Tam jako byly úplně starý baráky, zbouraný a když tam stavěli něco nového, tak to byly takový bohyzný betoňáky, čo třeba za 10-20 let budou litovat. No jo, no. Doporučuju tu Albánii, tam je to super, protože tam je to úplně zajímavý. Dobrý, měj se hezky, dáme prostě k dalšímu tématu. Měj se, ahoj. Zdarec. Dobrý, sledujete živé vysílání. Ahoj Vítko, mrkni na mail. Hele, myslím, že jsem už koukal, co jsi mi napsal, ale už jsem to zapomněl. Každopádně, ty vole, volá někdo z nějaký cizí krajiny. Máme tady delegaci z cizí krajiny. Zdarec. No čau Vítku, tady Aris, prosím tě. My tady s klukama máme takovou debatu. Co to máš za číslo, vole? Ohledně... 39. Asim? Odkud, jaký máš číslo? To voláš ze zahraničí. No jasně, já jsem teďka v Itálii, víš, my jsme tady jo, v Itálii a děláme snad takové vysílání, takže to jsou věrní fanoušci. Hele, chtěl bych vědět, kámo, tak jsme tady zkusili, jestli bys šel do Kreku nebo do Heráku, co je lepší? Vafan kulo, hele, tady z toho asi spíš do Heráku, protože... Herák, jo, toho právě zase jako zase si říkáme, ty vole, na druhou stranu, Herák, ty vole, víš co, jako... Nevím, možná nejlepší, papír, možná víš co, možná nejlepší no. To je smíchat. Když už. Dohromady? No? Co tak našlehat, to nevím, no, ty vole. Našlehat to? Nevím, no. A jak se máš, Vítěl, máš to dobře? Jo, dobrý, jako teď jsem tady zprovoznil ten stream, jsem rád, že to funguje, protože ono to se divíš, to je sraní, ale právě, že dal jsem si tady půjčochu, číslo, tady to je moderní takhle, že mi lidi můžou volat. Já jsem na tebe poprvé narazil včera přes kamaráda, tyjo, a... Jo, to pro včera, jo? Ne, se divíš, fakt jsi dobrý, jsi dobrý sraní, no jasně, jasný, rychle, včera jo, právě, včera, no teprve. Dávej odběra zvoneček. No jasně, zvoneček odběra, budu toho, budu ti poslat ještě nějaký naučet, ať mám nějaké videa z toho pralesu. Dobrý, kámo. Ne, vážím si donatu určitě, říkáš, protože, jak říkám, mě nedávají teď z reklam nic, ty kurvy, tak si toho vážím, no, ale dobrý. No, to se jak dovidíš, tak spolu zajde někam, pokecáme. Díky moc, dobrý, nejsem. Jasný, vafan kulo, vafan kulo. Dobrý, tak to byl hovor z Itálie. A máme tady dalšího volajícího. Ano, zdarec, sranec. No, Majku. No, tady je Majky. No, poslouchej, tady Tomáš Fuk. Jo, Tomáš no, Fuka. Tomáš Fuk. Fuk Tomáš. Jo, to je tady ten, co fouká vejce. No, jak seš pode, jak to tak, ty parkuješ pode mnou zrovna. Jasně. Rozumíme si. Rozumíme, tak mluv. No, můžu jít dolů za tebou? Můžeš. Dobrý, tak já jdu dolů. Dobrý, tak běž dolů, zdarec. Do žlutýho nebo do toho tvýho? Jak máš Ačko? Do Ačka. Dobrý, tak tenhle týpek přijde takhle do Ačka. A jdu se věnovat zase od... A dovolal se další volající. Ano. Ano, dovolal jste se do živého vysílání. Zdravím. Ceníme tě všichni, teď jsme v přírodě, vole, jak skauti, kámo. Ale neměli byste být v přírodě, Babiš to zakázal, měli byste Babiš být to. Babiš se sedu. Hej, Vítku, jsi se nás tady sedu, vole. Je nás tady strum, ale... Ty to neřekneš, ne, vole. No neřeknu, pokud máte ochranu, tak to neřeknu. Kámo, tak
záchranu. A... máme tady vole všechno. A všichni jsme žili na plešou, aby nás nepoznali. Hele, nechali jsme se odstřílet rybu u ohně, vole, já sledu. Jsme skauti, jo. Vyberný. Vítek, vole. Hele, to je Vítek. Dobrý, máte nějakou otázku ještě? Já tady chci odpovědět nějakým kreténům, co nepoznají lisohlávku. Užívej si a kámo, dělej to, co tě baví. Hej, Vítku, ty si myslíš, že je smyslem života? Vítku, já mám otázku. No? Co je smyslem života? Co je smyslem života? Ty si myslíš... Kačit na YouTube. Hele, Vítku, mám důležitou otázku. No? Když si dávám poprvý trip, ať vylezá nebo houbičky. Houbičky si dávám. Spíš houbičky, tak. Jaká si myslíš, že je přiměřená dávka na první trip pro člověka, který to nikdy neměl? To je hrozně těžký říct, protože ty houbičky, oni jsou zrádný, oni můžeš sežrat 10 a 10 a každý budou mít jiný obsah těch látek, každý druh má jiný obsah, tím pádem odpověď je tak akorát. A jsou lepší, sušený nebo rovnou jakoby to? Normálně rovnou to sežer přímo v lese přece. Já to říkal, vole. Chtěl jsem se zeptat, kam budeš dál cestovat? Dál, do Mexika. Do Mexika, on to ví, vidí. Nejde se zlec. Hele, teď vám řeknu, co se mi děje posledních asi 3 měsíce. Furt mi píšou nějaký retardi. Jak poznají lisohlávku? Kurva, pokud neumíte si najít na internetu, jak vypadá lisohlávka, tak ji nežerte ani, protože mi to přijde. A nebo mi týpek pošle, teď nebudu zvedat telefon, pošle 3x fotku. Vždycky nějaký houby, co najdou babské, je tohle lisohlávka, já napíšu ne. Pošle mi jinou fotku, já řeknu, to není lisohlávka. Pošle mi další fotku, já říkám, to není lisohlávka. Kurva, normálně na internetu je spousty krásných fotek. Dočtěte se, jaký tam jsou znaky a podle toho to sbírejte, jako když sbíráte hřiby. A nepište mi už tohle vůbec. Ano, tady Vítku, cestopis. Jo, počkej, já to dám na hlas. Co je za problém? Jsem ti to típnul, nevím. A ahoj Šárko, hele, ještě tady mám teď tu reklamní přestávku. Ano, mluv. Dar. Zarec. Já jako vylečený alkoholik, já už asi... Vylečený, jo? Nebo léčený? 10 dní nechlastám už. 10, jo? A jaký to je? No, dobrý právě, ale chtěl jsem se zeptat na jednu věc, jaký je jako cestovat bez chlastu, protože... Nevím, to jsem moc neskoušel, hele. Já jsem to zatím zkoušel jenom v Albánii a to bylo jako v pohodě, ale to je můj první vlastně zkušenost, protože já jinak vždycky cestoval s chlastem. Ty vole, já jsem to ještě bez chlastu taky neskoušel právě, tak se toho docela bojím. Dobrý, já se tady vydám ponožky, ale... No, tak ale můžeš vystoupit z komfortní zóny. No, tady je reklamní okénko. Jestli mě sledují nějaký dívky, co mají malý nohy, já tady mám ponožky 39-41 a ty mám u sebe jenom. Ostatní koupíte na obchodě, to je v popisku, trika i ponožky, kdybyste chtěli koupit mě podpořit. Je to dole v popisku, jo? Já vím, ty máš ještě otázky, ale já tady dělám reklamu. A tady mám u sebe 39-41 a 38, ještě menší, takže dívky, kdybyste chtěli fusky, ty nejlepší na světě, pište mi na to číslo na WhatsApp, co tady teď voláte, a jestli mi budete psát moc, tak se naseru. Dobrý, máš ještě otázku? Ne, to je všechno, díky. Dobrý, díky moc. Měj se dobře, zdarec, sranec. Já už 4 roky nechlastám a není nic lepšího. Hele, mně se to taky líbí. Mně se to taky líbí. Nechlastám zatím asi 7-8 měsíců, ale je to docela dobrý, no. Dávám se tady kraťáček teda. Co si koupíš za drogy, jestli má smysl dávat donate? Už jsem to říkal, podle toho, jestli bude málo, tak toulen, když bude víc, tak něco lepšího. Takže já jdu odpovídat na otázky, co mám tady. Otázka do vásku, kolko jsi měl drog? A máš něco proti Slovákom? Drog jsem nemal vele, ale všetky mi ujebali, takže nemám nič. A proti Slovákom nemám nič. Jsou to moji braťa. Sice mydlí barany, ale proti gustu žádný disputát, nebo jak se to říká. Aspoň, že nemydlej mě. Ano, slum si to, vole, zatím, ať není ozvěna, no, mluv. Otázka do vásku, kolko? Kurva, tak já nevím, on to vypnul nebo co? Říkám, ať si to slum, slumte si tu televizi vzadu, jak říká Mrázek ústředna. Víčo, ty neumíš používat volání. Tak, máme tady dalšího volajícího. Zdar, tady Vojta z Louše. No konečně, Vojta, čau Vojto. Zdar, přišel jsem ti říct špatnou zprávu. Co se stalo?
Prosím tě, na jaře budem končit na Levoši. Na jaře proč? No protože je to problém. Ne, protože bude rekonstrukce. Aha. Hele lidi, já odpovím na ty asky v donatech teda. Jo, takže bude rekonstrukce na Levoši. No. A co spolu podniknem? Hele, já mám nafukovacího toho jednorožce, který je pro 8 lidí a můžeme jít do Německa na něm přes vodu. To jedno. Jako za komoušu. Udělat emigraci, víš, protože tady nás zavřeli do klece, my prostě ujedeme na Plameňákovi. Já tady musím najít opravdu... V Dražďanech nás zastřelil. Nezastřelej, já vezmu normální zbraně, já mám munici těžkou. Dobrý, nebudu zdržovat. Dobrý, ale díky za zavolání a když tak mi napiš, můžem něco vymyslet někdy. Dobrý. Já nevím, jestli mě sleduješ na Instači nebo kde, každopádně jsme v kontaktu. Psal. Aha, no, dobrý. Tak jo, Vojto, měj se. Čau. Hele, já nevím, jak si ukážu jenom ty donatové otázky, abych vám na ně odpověděl. Jak to funguje? Pomůže mi kratom se závislostí na cigarátech a chlastu? Hele, lidi to říkají, jo, já jsem... Mně to teda jako nepomohlo, ale ani jsem to neskoušel. Prej, ale znám lidi, co kvůli tomu, díky tomu přestali kouřit a tak, no. No, zdarec, sranec. No, zdar, Vítku. No? Chtěl bych se zeptat, jaký je tvoje nejlepší přání? Největší. No, aby ses měl dobře. Jo. Kurva, mě volá někdo další tady. Tak, teď si můžete povídat spolu. Jo. Zdarec. Já ještě ti řeknu jeden vzkaz. No, říkej. Ať neberete drogy a mějte se rádi. Jasně. Ale zůstaneme jenom kamarádi, ne? Že mě budeš líst do postele. Jasně. Dobrý, já mám tady už dalšího volajícího, já mám totiž... Jo, tak zdar. Tak zdarec. No dobrý, mluv. Díku. No jasně. Jsem tady. Slyšíš? A kde jsi? No já jsem ve svém studiu. Kde jsi? Tady jsem. A kde to je? A kde seš ty? Tady vole, Sudety, kde seš ty? Já jsem v Sudetech, ale počkej, teď mi volá tady někdo. Počkej, v Doxech? Kdy budeš v Doxech? No, zdarec. Já mám jenom rychlý dotaz. Jo, mluv. Chtěl bych se zeptat, jestli budeš natáčet druhý díl na toho, můžu mluvit prostě, nebo ne? Můžeš. Na toho zmrda Havlíčka, protože jsem viděl teď v tom reportéru. No. Druhý rozhovor s ním, ty vole, ten mlíč. Hele, já ti řeknu, já když jsem to natočil, tak jsem ještě nevěděl, že to je takový zmrt, jaký je. Já jsem myslel, že třeba jsem mu neukřivdil, ale on je to mnohem větší zmrt, než jsem myslel. A uvidíme, jako mě to nebaví řešit, ale možná pozvu si toho Přibáně a uděláme nějakou takovou show. Každopádně on byl už tam taky na rozhovoru. Hrůza, je to hrozný. Je to šíleno. Je to špína. Ale fakt jako, je to... Díky moc. Dobrý. Díky mi to zve. Hodně štěstí a super kanál. Dobrý, díky taky. Víš co, ten jak se jmenuje, ten... Já se opíchám z toho. Kde, kdy budu v Doxech? Počkej, tak já vypnu tady to. Já jsem byl v Doxech, teď jsem byl kolem, no. Kurva, mě volá další tady, počkej, hned. Mluv, co máš za otázku, kurva? Hej, jak ty, že jsi na YouTube, pičo, live, když jsi na mobilu live. Já jsem na dvou mobilech zároveň, vole. Jsi zároveň, jo, ty vole, tak to je už ten pičo. Mám dotazy. Tady se, no tak se ptej, kurva, já teď nemám čas, já musím řešit další věci, dělej. Tak jo, tak mám dotaz, ty vole, ale nevím, jaký mám. Ten si z toho dělá jenom legraci z toho streamu. Tady máme otázku, proč dát jenom jeden like, dejte všichni teď like pod to video. Dejte pod, to se zeptal Oliver Kokot, dejte like. A co se týče toho zmrda, ne, ten Havlíček jako, já nevím, já si říkal, je to prostě prolhaný hajzl, no. A podvodník, a jako brutální. Já jsem nevěděl, že až takhle to jako... Ta Tatra to je velký tunel, to jako je... No dobrý, máme tady, zarec. Mám takovou otázku, jak jsi byl u syna, já říkal, že jsi měl kurvu na týden za komplet za 12, tak jestli jak jsi byl na tom tripu na Ukrajině, jestli jsi tam taky nějakou zaplatil. Ne, to jsem tam žádnou neplatil. A ještě otázka? To bylo jenom v rámci studia.
Jasně, já jsem měl to fetujeme s Vítkem s tou Mochomurkou, jak jsi zkoušel ty bílý svesky z toho sbírat, což je za pak takovou řeč cigáru, prej. Ale to mi přijde jako píčevina, to mi říkalo už, když jsem byl dítě, vždycky o tom lidi říkají. Já mám teď tady v mrazáku jednu muchomůrek pár. No. A nevím, no. Takže jako tak. Píčevina, to je docela logický, ne? No tak jsou to jenom ty tečky a podle mě ty tečky obsahují hovno, nevím, heleď. Moc jsem se tím nezabýval. Něco to obsahovat asi bude, ale každopádně, tak to zkus a uvidíš, no. Já to znám z vyprávění. Vypadá, že mi spadnul celý stream, kurva, nebo nespadnul? Nespad. No, tak proč mi to tady píše, že počet souběžných diváků nula? To nevím. A 617, dobrý. Dobrý teda. Takže páně SH. SH. Dobrý. Takže já jdu zase zpátky na vata. Pičo, já to nebudu dělat tady to je se cítím jak nějaká bába v ústředně. No. Volal jsem se do streamu Jiřího Lásky. Tady je poradna Jiřího Lásky. Dobrý den, pane Jiří Láska. Můžete položit dvě otázky a máme tady i různé soutěže, třeba o samolepky a tak. Jo, takhle. Když pošleš dick pic, dostaneš dvě samolepky. Dobře, pošlu do Natos. Ale mám otázku, která organická droga, kromě trávy se dá ještě kouřit? Organická usuši. Droga, která se dá kouřit, no tak v podstatě všechno se jde usušit a hoří to. Jo? No. A dává to stavy, já nevím, jako... No tak když se nakouříš pořádně, tak ono jak ti to sníží ten přísun kyslíku, tak ti to dá dobrý stav. Ale jinak ty vole, nevím, co se ještě kouří, no, kouří se... Ta kana, DMT, ale tak to není vlastně přírodní. Ty vole, moc se toho zase nekouří, no, nevím, haleď. Tabáček, no. No, jasný, no. Hele, v tomhle nejsem, já totiž nemám moc rád kouření, protože si vážím svých plic. Takže já si píchám všechno do žíly spíš. Jo, takhle přesbuchnu. Jo, šel vědět odvorná to tady. Hele, včera mi někdo zavolal na tohle číslo a zeptal se, jestli normální šalvej se dá hulit, že to má, jestli to nemá náhodou stejný obsahový látky jako šalvej divotvorná. A já říkám, tyhle, to je dobrá otázka. Dobrý, měj se, děkuju za zavolání. Jo, hele, dík za odpověď, čekuju. Není za co, zarec. Tak, konečně mám chvíli klid. Kolko ti na za... Mám to zvednout nebo nemám? Napište mi do komentářů, kurva. No, zdarec. Dobrý den, dovolal jsem se dovolit, jestli jdi tady. Je to tady, ale kurva nevím teď, jak to mám zase. Mě to vždycky přeskočí a pak to nemůžu ohulit. Tak já to řeknu, zeptej se takhle. No, teď se ptej, normálně do ucha mi to řekni, na tajňáčka. Já bych se chtěl zeptat, jestli znáš nějaký Finlandia Gang. Finlandia Gang? No, jasně. To neznám. Dobře, najdu si na Instagramu, najděte si prý na Instagramu Finlandia den, placená nereklama, neplacená reklama. Dobrý, mějte se hezky, zarec, seranec. No, dobrý, tej se. No, co udělám s těma dvouma litrma? No počkám, až tam bude víc, protože za dvojku, co si dneska koupíš za dvojku? No, co? Povídej. Hele, jako já mám tady takový techniky a pičovin, na co to můžu utratit, nebo do čeho to můžu dát, že prostě se uvidí, jako já to nemám přímo vybraný, no. Ale já drogy nepotřebuju, já jich mám dost, ale malucha teď opravuju a tak, víš. Většina, no jako do spoření, ne, na důchod. Teď mi je 29 zrovna. Fakt, ty vole, dobrý. Nejdeš v ohulit, je mi 29 let, chlastám hulím, beru fet, nechlastám teda. Zdarec. Počkej, já jsem slyšel, že jsi taky chodil do toho skauta, tak myslím si, že to tak dám. Já jsem chodil do skauta, Severská dvojka se to jmenovalo. No a ty máš nějakou kundu, od někač Albány, a tam si to vám milovali, tak jako, že když mi tam si jako hodně peněz, tak za co jsem dal 2 miliony? Jo, to byly 2 miliony bolívarů, no, to je trošku jiná měna než tady, ale... Tak snažím se makat, no. Dobrý, zdarec, já jdu tady odpovídat. Měj se, zdarec. Kurva, on se furt se bavit. Musíme ho vypnout. Tady mi poslal někdo prachy, jestli mu to pomůže s cigárama, tak za měsíc, co nebudu kouřit, ti pošlu, jsem za měsíc dál na dvě krabky denně. O kratomu vím, díky tobě.
To je taky zajímavý, že tolik lidí mi psalo, že přesně kvůli mě vyzkoušeli kratom, že já jsem ani jako nebyl nikdy mým cílem. Ale každopádně plánujeme velký projekt s kratomem. Trošku tady změníme trh, protože nikdo tady nemá prostě testy včera, každý říká, že má testy od nějakého vědeckého věžce. My budeme mít testy přímo tady včera a budeme mít nejlepší kvalitu. Těšte se na to, už k Vánocům to snad přijde. Severská dvojka vyrábí sojku, vyrábí humus. Kurva, zvedám. Ano? Hej, Duky. Co je? Zmrde! A tak co děláš? No, teďkon tady odpovídám na otázky, ptej se. Počkej, kdo to je? Nepamatuj si mě? Ty si mě nepamatuješ? O, ty tam, ze starý doly? Slíbil jsi mému synovi? Jo, ty jsi... Jo, ze starý roli. Dali, zažvi. Sundej boty. Ty chceš zažít Ameriku, ty zmrde. Dobrý, jdeme zpátky. Takže tady další otázka. Máte mi dát prý všechny odběr a like teďko. No. Kurva, slyším, jenže ono, když se to... Ale já tě neslyším. No, tak já tě slyším teď, vole, ale já jim to musím všechno přetlumočit. Počkej, tak... Ne, není problém, ty jsi to neposral. Víš, co je špatný, když volá někdo další, tak ono mi to tam přeskočí. Ale já teď můžu jít doma s mikrofonem třeba na hajzl a oni mě uslyšejí stejně. Takže já jim to řeknu, tak povídej. Co tě trápí? Jo, dole jsem měl auto. Jo, v Bohnicích. Ty vole, volá mi nějaký to? Nějaký magor, že jsem byl v Brně v Bohnicích. S tím se nechci bavit. Zní trošku jak větej. Ty vole, teď mi volá znova asi, já mám... Pičo. Já budu asi lidem volat a nabízet jim plyn a elektřinu. Jdu dál, asi to vypnu na chvíli ten telefon. Ahoj Vítku, sleduju tě dlouho, super videa. Když jsem na túře, vzpomenu si na tebe a zařvu Zdeno z recese. Máš můj obdiv, hele. Jedu teďka na Krétu, jak na zelený list do letadla, nějaká rada? Nevím, já nehulím, ale na Krétu to je v Evropské unii. Normálně si to zavakuj a strč si to do prdele. Vojtku, budeš volit Piráty 21? Nevím, protože nevím, jestli budu v Čechách, ale teď koncem volil, se přiznám, Piráty, nevím proč ani. Nic jiného mě totiž nenapadlo v těch senátorských, nebo jakých to jsou volby. Ale oni jsou taky komouši, ty Piráti, takže já vůbec nejsem politicky zaměřený. Hele, já nebudu nikomu radit se sběrem lisohlávek, protože nejsem prostě žádnej ten takovýhle poradce. Každopádně se asi pojedem podívat, no, tak za 14 dní. Dobrý, zavoláme, necháme prostor dalšímu volajícímu. Dobrý, Zarec Sranec. Ahoj, tati. Pamatuješ si na mě? Jo, ty jsi ten z Polska, ne? Jak jsem tam šukal s koněm. A kdyby pošleš peníze, my máme hlad. Až vydělám na tom streamu, tak ti něco pošlu, jsem ti to říkal včera. Snažím se, makám tady, vole, dřu. Neser mě už, čau. Ale nezapomeň na mě. Hej, kokot. Ty vole, začínám se trošku tady pařit už v tom. No, čau Vítku. Zdarec. No, jenom bych se chtěl zeptat, ty potom pojedeš po té karanténě do Číny? Do Číny nevím, to ne, já mám v plánu, že žádná karanténa není, normálně jsou otevřený hranice, to mě neříkej takovýhle věci, nějaká karanténa, no, ale na to já píchám. No. Jo, já jsem se díval na ten... Jo, Sinaj, já pojedu do Mexika, pokud mi to vyjde, tak letím stopem do Mexika. Tacos jo. Burrito. Jo, jasno. No nic, no, jinak ať to šlape ten kanál, a ti to spoplatní. Ty videa. No, oni mi tady to mě nespoplatní, ale snažím se prostě dělat, jak se dá. Samozřejmě jo. Mám Patreon, i $1 na Patreonu je velký krok pro lidstvo. Dobrý, zdarec, děkuju za zavolání. Já můžeš jenom pozdravit do videa někoho? No, koho, říkej, tvojí mámu? Ne, Marek, Ondra, Matěj. Zdravím Marka, Ondra a Matěje, odkud? Z Opavy. Z Opavy,
Ty vole, Opava, kurva. Slezský, no. Nebo jak to říkají, vole. Pražský, kurvy. Pražský, kurvy. Jo, dobrý. Pičo, Albaní. Tak jo, čau. Bo my tím věříme. Opava, pičo. Dobrý, zarec. Jo, čau. Já mám už na to čas, dobrý. Mám dalšího valícího. Ano? Čau, Vítku. Darec, ranec. Hele, volám, co máš rád, když máš vůli hlad, co rád jíš? Hele, tě já rád jím, když mi Adelka, moje holka, vaří, tak ona vaří fakt dobře, sice vegansky, ale dá se to žrát dobře. Dobrá odpověď, a to je další otázka, máš nějaký vážný vztah, ta Adelka asi teď? No, já nevím, jak jako to je vážný, jako, uvidíme. Zeptám se jí zítra. Ty říkal nějaký s tím, že chceš podívat v ruku, ne? Jo, možná jsem byl světej, nevím. O tom nevím, já moc streamu nedělám. Tohle je můj druhý stream, ale to jsme dělali spolu, no. Nevím. Ale moc rádi jsme tě slyšeli, fandíme ti, měj se hezky. Jasně. Čau. Tak jo, zdarec. Pičo, to je rychlovka. Ano? Mluv. Slyšíš mě? Slyším. Chtěl jsem se zeptat, jestli to funguje jako EZO poradna? Tady máme různé služby. EZO poradna, psychologická poradna, ekonomická poradna, finanční poradenství, to už je za příplatek. A taky jakoby sexuální hovory, nebo jak se to jmenuje, nevím, erotická poradna. Jo, chtěl jsem se zeptat, že mám zablokovanou kořenovou čakru, jestli mi ji odemkneš. Kořenovou? No to musíš, paní Zdena jediná umí otevřít kořenovou čakru, nikdo jiný to neumí. Proto ji taky hledám, kurva, protože mě taky tam dole bolej záda a mám zablokovaný, to vlastně to tam vzniká celý život. Mám to zablokovaný, proto hledám Zdenu, aby mi to kurva vyndala. Dobře, děkuju, máš na ní číslo? Dobrý, není zač, měj se hezky, snad ti otázka pomohla ve tvým mizerným životě. A lidi, já se dám ještě trošku kraťáku. No má, to na chvíli vypnu. Tak ještě poslední volající, dám si chvíli pauzu, je to náročné. Ano? Ano? Kurva, je mi vedro, já jsem otevřu v okno. A co dál? To je všechno, co jsi chtěl říct? Dobrý. Máme tady dalšího. Pikopárno. Pikopárno. Dobře, dáme teď prostor těm lidem, co píšou tady. Vítku, měl bych zájem o to sehnat si loukost paní, až se vydám do Dominikánské republiky. Když jsem asi píča, ale nemohl jsem nikdy zjistit, kde jsi na ní přišel. Jak to najdu, prosím? Hele, tě taková seznamka Dominikán Kapit a tam ji najdeš. Možná, jako, těžko říct, anebo Tinder normálně, nebo na ulici, jako já nevím prostě. To si musíš pomoct. Takže tak, no. Takže já jdu zase na hovor. Ano? Tady měl by 4 minuty, ty magore. Tak dělej. Ne, Vítku, čau. Hele, to, chtěl jsem se zeptat. Ano? Je nějaká země v Asii, kterou by si plánoval navštívit? No, tak jako všechny, dá se říct. Každopádně, co mě láká, tak je Tadžikistán třeba. Jo. Tam jsou krásné hory. Ještě jedna otázka, prosím tě, ty jsi dealer, nebo co, že nezvedáš telefony? Ty vole, podívej se, kolik jsem zvednul telefonu. Jo, tak, no ale na 50, že jo. No tak víš, já mám práci pořád, já jsem podnikatel, já nejsem dealer. Jo, jasný. Každý tomu říká jinak. No jasně, tak každý má jiný, někdo tomu říká ezopíča, někdo tomu říká cestovatel. Takže kingkratom.cz, sleva, Vítek 10, 10% sleva. Já se to udám trošku. Dobrý, měj se hezky. Taky, užívej večer. Tak, si to dám tady do svého půl litru a jdu si zapustit vodu. Pičo, zkoušeli jste někdy dělat takovýhle věci, že vám mě to napadlo ze srandy? Ty vole, jízerky, tam to miluju, tam se mi líbí. Takový ten kámen. Jak dlouho jsi chodil do severské dvojky, dokud mě nevyhodili? Ano? Čau, Vítku. Zarec. Hele, prosím tě, jsi strašný frajer a jedl jsi výkrtka, prosím tě. Nejed, ty vole, jedl jsem tarantuly, jedl jsem krokodýla, velblouda, ale ne, takovýhle krtky moc ne, no. Ale morče jsem jedl. Ale mohl bys ode mě prostě pozdravat Krištofa Krtka? Jo, pozdravuju Krištofa Krtka, je to pěkná mrtka. Díky moc. Zdarec. Díky moc, čau. Kurva, někdo tady klepe, já nemůžu otevřít, kdo to je?
Já tady streamuju. Přišel mi sem truhlář. Streamuje. Ganžuje. Tak mi něco. Mrdá vám. Mrdá ti. Máš nějaký květák? Keťák? Počkej, já ti musím dát nahlas, ty vole, to nejde zase. To je krajíc, ne? No, to je krajíc, vole. Jo. Hele, já si jdu napustit vodu, takže mi dejte chvíli teďkom pauzu, jdu si napustit vodu. Vítku, ale já bych ti chtěl nabídnout spolupráci, počkej, já tady těším, kde ona. Spolupráci? Já jsem fitness model. Vítku, ahoj, tady Ema, já jsem chtěla mluvit vážně. Jo, to je Ema Smetana, jo? Stanky? Ne, já jsem Ema s jedním a jsem taky veganka, takže Smetana nejím. Jo, takhle. Já jsem jenom postřehla v jednom videu, že přestal pít mate a začal si pít kafe. No, to je pravda, ty vole, to je pravda. Tak jsem si jenom říkala, jestli ti za firmu nemůžem nějaký kafe poslat. Hele, můžeš, já mám tady, nějakou... mám tady mlýnek a když mi pošleš nějakou kávu, tak by to bylo super. No, jde jenom, že jsem teďka tady chytla stream, tak jsem si jasně, řekla, no, tak jako budu rád, protože já jsem zrovna začal teď nedávno pít, no, kávu, takže začínám se s ním teprve zžívat. To je moc fajn, no, to máme právě pražírnu, tak jsem říkala nějaké... Jako no, to zní zajímavě, tak mi napiš, ale... tak mi napiš na maila nebo najdu Instagram a domluvíme se. E-mail je pod každým videem dole. Jo, super, tak fajn, díky moc. Jo, tak není zač. Já linku dál, mě to trvalo dlouho, tak se dovolilo, tak jsem ráda. Pohodička, aspoň nějaký rozumný člověk tady, to se cení. Díky moc krát. Tak fajn, tak já dávám prostor dalším. Tak já mám prostor dalšímu volajícímu. Ahoj. Ahoj. Podívejte, je nějaká dívka, co má kafe. Tak já si jdu pro tu vodu napustit. Vykuš mě, vykuš mě, vykuš mě, vykuš mě. No, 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 to jsme čekali takhle dobrý stream, co? Já nemůžu najít ten mikrofon, mě fakt doopravdy psal ten Matrix Steel. Matrix Steel mě doopravdy psal, že mě to, že kdy přijedu na ten rozhovor a tak, takže to bude prdel. On náhodou byl na kole v Itálii a tak, to bude prdel. Tak, ano? Fazolky, ahoj kuci. Fazolky, fazolky s mikrofonem. Co dál? Jak dlouho jsi byl nemitý na cestách? Dlouho, dlouho. Jinak pro ty, co tady zajímají, co mají takový nízký pudy a zajímají je drogy, tak v neděli vychází v 9.30. Fetujeme s Vítkem MDMA, tak se na to těšte. Můžete být připravený a řekněte to všem. No, ale on nebydlí v Hroznový Lhotě, on bydlí v Hrušovanech u Brna, Matrix Steel teďkon. Matrix Steel bydlí v Hrušovanech u Brna. Zdravím. Zarec. Ale prosím tě, kde na světě jsou nejhodnější holky? Hele, nevím, co jsem říkal v tom rozhovoru, tak byl Madagaskar a jinak jako většinou jsou zadarmo, nebo platí oni, jako já ne to. Takže nevím, ale na Madagaskaru to bylo velice levné. Madagaskar, jo? Tak jo, to je dobrý tip, tyhle. Jo, máš tam i snížené riziko pohlavních chorob oproti Africe. Ber to. Protože to je ostrov, víš? Jasně no, takže tam jakoby se nikdo nedostane. No, ale syfilis se tam dostane taky, on je kurva. Heleď. Lidi, jak to funguje ten, to řve to Zdeno a to, jak to posílá ty donaty, zařve to, zařve to, funguje to? Jo, ty jsi teďka byl hodněkrát to, ne párkrát, nebo hodněkrát přes prázdniny jsi byl u Kořena, že jo, nebo nebyl? Byl jsem tam dvakrát. To jsi tam dělal z Liťáku nebo odkaď s Maluchem? Maluchem jsem tam nebyl, byl jsem tam vždycky něčím jiným. Ale Maluch už teď, Maluch už pojízdnej, Maluch už je pojízdnej. To by uvařilo, ne, ty vole, to uvaří rychle. Ty vole, piráti nejsou komouši, omluv se. Mají takový komunistický, socialistický maníry taky. Mně to je jedno, já se o politiku nezajímám, já neznám tady ty termíny. Já jenom vím, že komouši jsou košťata. Ale jinak jako pirátská strana mě je sympatická, i ten jejich šéf, jak se jmenuje. Pasu lubně, dělám poděl, ale prostě nezajímám se o politiku ani tady na tom kanálu.
nechci vůbec to řešit jenom tak z prdele jako, ale je mi to úplně jedno, jestli volíte SPD, tak škrr. Bude záznam ze streamu asi jo, protože když jsou tady ty hovory, tak je to takový zajímavý, ne? Dobrý, další volající. Ahoj, Jirku. Ahoj, Jirku, jak se máš? Já jasný, Bartos, jo. Dollar Prince v rozhovoru řekl, že to je ze strany zelených. Ze strany modrých. Jo, ty jsi ze strany modrých? Tak sorry, ahoj, jako, s těma se nebavím, ale to mi zakazuje moje přesvědčení. Dáváš si story z kravína? No, byl jsem na kravíně stříkat proti mouchám, občas to dělám jenom. To si pamatuješ dobrý věci, vole, jedno storyčko z kravína. Která země je nejlepší na to sice levně, ale kvalitně? To je i v Čechách. To nemusíš nikam jezdit. Co to je za debila na druhé straně? To myslíš mě, jo? Hele, nebudeš mě urážet tady. Dobrý, další. Dobrý večer. Dobrý. Tak co, máte nějakou otázku tady? Pičo, on řekne jenom dobré a zavěsí to. Takovýhle lidi mi nevolejte, to je ztráta mikrofonu. Dobrý večer, radost nemám. Dobrý večer, já jsem se chtěl na něco zeptat. Jestli jsi náhodou neviděl někdy ve světě čuchat ženskýho vínka na pohřbu? Hele, já moc na pohřby nechodím, takže... No právě, že jako já řeším takovou záhadu. Myslím si, že je to celosvětová rarita. Že jsem byl pozvaný na jednu hostinu, jako svý sestřenky. A Petra Fláglová, Valérie Šandorová tam začaly čuchat jako kočičí lívance ze země, ne? Jo, a je to docela divný. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli jsi to někde ve světě si se s tímhle setkal. Hele, bohužel ne, ale zkusím se o tom něco rozvědět teda. Díky za zavolání a dáme prostor dalšímu. Kurva, kočičí hovna tady chtějí řešit. Mlžej se mi z toho brejličky. Ty vole, Bitcoin jde nahoru. Já se objasním na telefonu asi. Někdo mi píše... Počkej, někdo mi napsal SMSku, že něco nefunguje. Hej, Vítku. No, zverec. Jak máš velké pele? Hodně. Jo, já mám 15. Jo, tak pošli. Ty nemůžu posílat. Bude černý. To nevadí, já beru všechno. Okej, pošli ti to, dám je maila. Pošli mi pele, normálně dick pic. Pohodička, zdarec. Zdarec. Pičo, už mi volají i Romové, to je dobře, to YouTube mi to aspoň zmonetizuje, že jsem multikulty. Jak poznat velikost ponožek? No jsou vždycky 42 a 44. To jsou takhle, 42, 44 a 39, 41. Budu rád, když si ty ponožky koupíte. Je to limitovaná edice za prvý 100 kusů od každých a za druhý už se toho chci zbavit. To samý trika. Lidi, super je to super kvalita, vyráběný v Čechách. A všechno to najdete dole v popisku. Všechny informace najdete dole v popisku. Co ten podmehut? Hele, ten kratom byl dobrý, byl v pohodě. A já už jsem vyzkoušel tolik kratomů, že mi z toho jebe. Takže já prostě nemůžu říct, že jeden je nejlepší a tak. Záleží to na víc věcech. Každopádně ten slovový kód funguje. I ten druhý funguje. Máte to vlastně taky dole v popisku, i ty. Dobrý, volá někdo ty vole ze Slovenska. Ano, tady Čaputová, tady paní prezidentka Pičaputová. Haló, co tam je? Tady je paní Čaputová. Pan Vitek, já jsem se dovolal, popiči. No, počuj, čauko. Hovor. To je pozdrav z Holandska, my jsme prostě slovenskí fanúšikovia. Jasně. A veľakrát pozerám tvoj ESG aj takto aj videa a mám to fakt ujebil, bo väčšinou to skúrený pozerám. A rozmýšľam, že čo sa ťa spýtam, vždycky nad tým rozmýšľam a aj keď na to prídem, tak potom na to zabudnem. Tak aha. Som ti aspoň zavolal, že... Že pokračuj v tom, čo robíš, lebo si strašne svojský a to je proste po piči. A tam ti asi sú mojho kamoša Robka, on to je Slovak so mnou, hej, tak ti ho dám na chvíľku. Tak co po piči, kamarádi na stráž.
Navzdar do piči. No, no, pokokot, pokokot. Hovor. Chcel by som povedať to, že cestu, ktorú si zvolíš, je tvoja. By som povedať celému streamu. Ešte jednou. Nerozumiem tak, vám. Do piči. Do piče. A teraz nebudem mať takú váhu do piči. Kurva, nehovor. Hovor normálne. Kokot. Tak ešte jednou. Toto je elektroty obmedzený kokotko. Hovor, hovor. No. Ja sa s tebou nebavím. Som sa urazil. Á, tak sorry. To som nechtel, tady to je humor, tady to je humor. Tady to je jenom humor, do piče. Kamarádi na stráž, Marian Kotleba, forever. A ja som tiež Čech, ale to nevadí. Dělám ze sebe jeba, lebo nemám na chleba, volím Marian Kotleba, zdarec. A jak to sme měli tady z východu nějaký hovor? Jak si dostal přezdívku Cezar, hele, to jsem byl takovým prostě rád a podobným jak tohle, to už je asi 30 let. Pičo. Ano? Pičo, tak co? Haló, dobrý, oni mě nesno, dobrý, dobrý, mluv. No, no, dobře, já tě slyším. A z Duchcova, ty vole, tam jsem byl jednou, tam jsem byl na závodech na bruslích. Ne, to bylo něco jiného, ale v Duchcově, kde to kurva je? Tam jsem byl jednou, no, to je nějaká díra, ne? Jasně. Já jsem z Mostu, no. Čágo. Hele, bohužel nejdete slyšet, musím vás odpojit, ale mějte se hezky, děkuju za zavolání, zdarec ranec, čágo. Tak, dobrý. Nebudu volat bez kreditu do piče. Ano? Hele, myslíš si, že je dobrý nápad si dát do bongu místo vody toluem? Hele, já bongy obecně nemám moc rád, takže dobrý, nevím. Jako můžeš to zkusit určitě. Ale já bongy, já nevyznám se v bongách, nikdy jsem to neměl rád, nikdy jsem to neměl rád. Jedině, co jsem přesto hulil, tak je šalvy, protože to je potřeba. Mm. Takže, to je hustý, no. Bohužel takhle ti nemůžu povědět. Rodina Kotlárů, máme se dobře. Still, still. Still, still. No? Čus, kámo. Zdarec. Vojel jsem ti komu USBčka, vadí to. Koho jsi mi vojel? Kondu v USBčku? No. Jo, to mi nevadí. Tak pohoda, já seš... Kurva, tady byla debilní... A já budu típat. No, dobrý, mluv. Já chci seriózní dotaz. Tady byl jenom jeden seriózní dotaz zatím. Dobrej. Dobrý. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli bude zítra sněžit. Hele, zítra záleží jak kde. Budou přeháňky mírný. Třeba tady u sousedu bude určitě sněžit. Záleží prostě. Takže já nevím, když tak mi pošli GPS souřadnice, já ti řeknu, jestli tam bude sněžit. Pokud chceš, aby tam sněžilo, tak mi zavolej na další číslo, co bude v popisku a já dělám různé služby, takže i dovoz sněhu. Tak dík. Není zač, měj se, zdarec. Ah. Píčo, to je práce. Já se cítím jak... Jako já vím, já to nemusím dělat, ale já to dělám pro vás. Ano? Čaujko, slyšíš mě? Ahojky. Jo, slyšíš mě? No, slyším tě, kurva, to, co to je za otázku? No, dobrý, kámo, hej, já jsem chtěl říct, že fakt ty brýlí máš super oči. Cože mám? Krásný oči v těch brýlích. No, to děkuju, děkuju. A taky bych chtěl poprosit, abych pozdravil všechny kámoště na Discord. Hledáme Zdenu. Zdravím ženy kámoše, na Discord hledáme Zdenu, já jsem tam koukal, nevím jak to funguje, když tak se tam podívejte někdo sám. Mějte se hezky, třesky, plesky. No a hlavně užívej života, Vítku, a mě se, čau. Jo, jo, já nemůžu užívat si života, já makám pořád, tady na streamu. No dobrý, čau, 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 čau. No, zdarec. Tak co? Wait a moment, please. No, dobrý.
Mluv! Mluv! Nebo ser písmenka, tak s tebou mluvit nebudu. Tak. Tak co je? Čau Vítku, čau Zarcho. Zdar, já bych tě chtěl pozdravit ze Žánica, Zarchlebova, s mým kámošem tě sledujeme. Obrovsky tě respektujeme za to, co děláš. A si dám velkou inspiraci, protože máme v plánu se vypravit do Venezuely na nějakou delší cestu. Ale já mám v plánu do Venezuely. Nějakým způsobem žít. A inspiroval jsi nás k tomu ty, tak jsem tě chtěl pozdravit a vyjádřit respekt k tomu, co děláš. Díky, chlape. Není zač, ale tam dávejte bacha, každopádně já mám hodně zajímavý plán ve Venezuele, ale potřebuji... Totálně mi přeskakuješ, nevím, jestli mluvíš nebo ne. Mluvím, ale tak když tak mi napiš. Od Miry a Pati, tě zdravím, zjíždání se záchodu a kámo. Když tak mi napiš, pokud chceš nějaký info o Venezuele, není problém, napiš mi maila nebo něco. Já ti dám rady do života. Čau. No, tady profesor Bystrozrak. Poradím vám. Ahojky. Tak Bára, nazdar. Hele, to by se dovolat, to je umění, ty vole. No tak já tady mám normálně, když tam na to čekáte, tak to je placený 90 korun za to, za minutu. A když čekáte, tak ono vás to přepojuje a to jde všechno ke mně, ty prachy. Ty vole, nejebe ti z toho už. Já to dělám pro vás. Jo, hele, a co to hovno zakopaný, nerozloží se tam? Rozloží, ale tak proto musí najít někdo dřív, než se rozloží. Tak to je v prdele, tak to jsi měl říct? To ne, to uvidíš, až ve čtvrtek dostaneš indicie, Dobře, tak jo, fajn, super. Dobrý. Měj se. Taky, ahojky, čauky mňauky. Zdár, čauky, ahojky. Kurva, co mi volá nějaký Michal z kouzelný školky, ne? No, zdarec. Ahoj Vítku, já bych se chtěl zeptat, prosím tě, jestli nemáš nějaký dobrý místa lesohlávky, kde bych našel. No to si kurže mám, a nikomu je neřeknu. Ale já tady bych ti poslal na Paypal nějakou mičič sumu. Jedině, že by si chtěl jet se mnou. Jedině co? Kdyby si chtěl se mnou jet přímo. To milé rád, rád se naučím něčeho. Hele, já tady totiž tady jsou ještě místa, o kterých já nevím, ale chtěl bych se tam podívat. Každopádně já mám svoje lokality, které fungují, ale jsou tak 300 kiláků odsud, nebo 800. Tak jo, dobře. Ale když tak se mi ozvi na mail nebo Instagram. Jasně, tak můžu pozdravit kamarády ještě. Pozdrav kamarády. Chtěl bych pozdravit Radka Huška. Koho Radka Huška? Jo, Radek Ufo, když tak. Radek Ufo? Radek Ufo a Matěj Šulc, díky moc. Matěj Šulin, dobrý zdarec. Pičo, mlžej se mi brejle, proč? Asi to není prakticky. Čau. Ahoj. Slyšíme se. Ne, ty pičo, nějak se mi blžej z toho brejle. Ty vole, každopádně jsem se chtěl zeptat, co ta akce Maluchem do Kundy, kdy to budou nějaké bližší informace. Hele, dneska jsem zrovna o tom točil video, počkejte, tak já vám tady dám jen takovej menší ochutnávku zatím, vy co jste přišli později. Zveře Lambo style door, je celý v matným karbonu, můr silágo hardcore. Musať se do něj a máš pocit, že se zvocí v jiným prostoru, za hlavou duní 12 válců, horko co sálá z motorů. Zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla, 580 koní zatlačí každýho dupu. Čistý adrenalin, pedal plynu až na podlaze, tahle kára je návyková, droga jako Pražce. Jdi na dálnici, tak jako ve městě na ulici, všichni kolem se klíčí, pokud máš pro sebe celou silnici. Kdo nemá kam uhnout a nevejde se na krajnici, do příkopy uskočí a každej se po něm otočí. Carrera GT, AMG, Maybach, BMW, cabrio nebo coupé, na tom nesejde. Brutál zvuka 500 pod kapotou, tu rozhoduje o to.
Počty infikovaných zo dňa na deň neznížime. Môžeme ale prispieť k tomu, aby sme situáciu udržali pod kontrolou. Začnime prosím tým, čo je najmenej bolestivé a zároveň najúčinnejšie. Október je mesiac úcty k starším. Prejavme ju prosím tým, už som tady zas. Ahoj. Ahoj, dobrý. No, ahoj, Vítku, tady Davy. Dobrý. Čau, Dávo. Slyšíme se. Na prvé jsem chtěl říct, že ti hrozně fandíme, i v paní a tak dál. Byli jsme v Albánii, přesně. Jo, a byli jste i na tom nejvyšším kopci? Byli, já jsem vypravil obě holky jako manželku s dcerou a oni byli v Vimaré. Jo, tak to je... A pak asi na 14 dnů, tak to bylo super. Paráda, ne? Albánie je super. Albánie je super, takže já tam chystám, že bych tam jezdil jakoby víckrát za rok, protože ty letenky... Určitě no, letenky za hovno a je tam krásně, méně lidí než v Chorvatsku. Jo, jo. A ten dotaz. Jo, dotaz. Nebudu rozebírat tu dobu, ve které se nacházíme a tak dál, tady tu situaci. Jasně. Ale nechytil jsem tu první vlnu, chtěl jsem koupit nějaký akcie. Tak no. Jsem chtěl nějaký tip nebo radu, nebo na co se zaměřit, jestli akcie, nebo třeba na coiny. Hele, já teď vůbec nevím, teď krypto je hodně, se to hypuje, že to půjde nahoru, jako všichni čekají, ale kdo ví, možná ta korona, jestli bude ta vlna horší, tak to ještě všechno spadne a bude. Fakt. Nemůžu ti finančně poradit, každopádně Bitcoin teď vypadá velmi nadějně, jenže znáš to, to všichni budou namosaný a udělá to pořádnou svíci a půjde to do prdele, ale... Jako já kryptoměnám do budoucna věřím 100%, no. Dobře. Takže... A akcie mají smysl koupit? No nějaký určitě, ale já se v tom nevyznám, hele, to je těžko říct, jako. Já akcie moc nevalím, no. Pro mě zlato, krypto. Zlato si může dát aspoň do kapsy třeba. Když bude bojna. Tady na to já odborník nejsem, ale jinak teď mě napsal tyhle nějaký, to řeknu tady už do streamu, měj se hezky, co řeknu do streamu. Zarez, díky. Nějaký krypto Vláďa mi psal, jestli půjdu k němu do streamu jako o kryptoměnách a dělá dobrý kanál docela. Má ještě málo odběratelů, takže příští měsíc, koho zajímá krypto, tak tam budu jako kecat nějaký svoje keci, ale já nejsem žádný odborník na krypto. Dobrý, jdeme dál. Prosím tě, Vítku, vidím v chatu Barboru Brezo a chtěl bych jen říct, prostě... Kurva, skap. Jo, díky. Hele ty kurvo, stlum si to, jinak nebudu odpovídat, ať tam není ozvěna. A říkej, co říkáš? Ahoj, čau, abych chtěl říct, že fotím a poslal bych na Instagram nějaký followery, jestli mi umožníš. Co ti mám jako umožnit? Reklamu tady, kdybych si udělal. To já nedělám takhle reklamy jako na zavolání, to není jenom tak, já jsem influencer. Ne, jo, já se ptám, vy neskouším to. Jo, zkoušíš takhle, jo? Na Patreonu jsem ti dal 25 korun, velkej, to je obnos. Jo, a jsi tam pořád patron? Ten, pur. Pokud jsi patron, tak mi řekni teda, co mi chceš říct za to reklamu. Patronu má, máš speciální Ondřej službu. Ondřej Jahojt, dohromady, Ondřej Jahojt. Jako a já tebe znám, ty mě fandíš už dlouho, ne? Fandím, já jsem fanoušek. Jo, má tvoje ponožky z Deno. Dobře teda, tak v tom případě... A strašně tě miluje a... A ty jsi jako profesionální fotograf nebo co? Ne, já to jenom tak dělám, protože tak nemám co dělat jinýho, no. Dobře teda, tak Ondřej Jahojt, Jahody nebo Jahojt? Jahojede. Ondřej Jahojt na Instagramu, jestli chcete se na ně podívat, on mě sleduje dlouho, takže mu promo udělám, to nemám problém a ještě mě podporuje na Patreonu. Super, děkuju, díky. Jinak teda zdravíme z Kladna a máš moc super outfit. Díky. Nejnovější moda, hele, chválím. Slek. Děkuju. Dobře, díky, nejse taky, díky za podporu, zdarec. Jo, tak jako takhle pomáhám lidem, co mi pomáhají, my jsme... Já až jednou koupím ostrov, tak lidi, co jsou na Patreonu, tak tam budou moc a ostatní ne, ty budem střílet. Dobrý, mluv. Slyšíme se? Já tě slyším. Čauko, jestli ty víš, že Hultek Jíble, čest, zdarec. Pičo, to není dobrý, no mluv.
Nejlepší zážitek, když jsem byl světej? Hele, to se těžko, takových zážitků bylo víc a tím pádem já nevím. To ti vždycky přijde v tu chvíli nejlepší, ale potom vlastně druhý den si řekneš, kurva, nevím, jestli to za to stálo. Bolí mě koule, mám monokl a teče mi z uši. Dobrý, tak konečně nahl... Ano? Jo, ty tady seš furt? Pičo, to je... Tak. Kurva, to je lidi, vole, oni furt volaj. Jasný, já to chápu, hele. Ne, to je dobrý, teda. Mluv. Čau, hele, prosím tě, já se ti chci zeptat, ty jsi dělal nějakou soutěž nebo něco takového ohledně grafiky. Já se ti chci zeptat, jestli už to máš hotový, jestli už jsi našel, vole, nějakého hele, grafika nebo to nebyla to úplně soutěž, ale řekl jsem ze srandy to, jak bylo to maluchem do kundy, že chci udělat logo, ale jinak určitě furt to platí, no, ono, já jsem v tom takovej. Mě nabídlo víc lidí. Ale když něco namalu a napošlu ti to na Instagram, budeš rád tohle? Budu rád, já bych chtěl i design na triko a tak, jen se musíme domluvit pořádně, v čem ale mluvíš, nebo jak? Ale já bych si chtěl, já bych ti právě mohl udělat spoustu věcí jako zadarmo a mě to baví, jako já to dělám ve škole a tak, víš to. No tak mi napiš a domluvíme se na Instači nebo jo, no. Já už jsem ti psal, myslím, ale ono budeš mít hodně zpráv. No právě, já jsem tomhle kretem, protože mě samozřejmě napsalo víc lidí a... Hele, a když bych se jako teďka řekl jenom, vole, jakoby, jak se tam jmenuju, aby si to pamatoval, vole, tak šlo by to takhle. No jasně, já se to tady napíšu, ale... Jo, tak můžu? Jasně, můžeš. Tak jo, červlek, je to jako, kdyby něco jako červ, protože jsem jako červený příjmením, tak je to červlek, jako, vole, lek, jako l, a g. Červ a lek, prostě, chápeš? Dobře. Bez interpunkce. No, tak mi napiš. Tak já se na něčeho pustím, tak čus. Radec. Čau. Dobrý, dál. A konečně nějaký Espanol. SOS loco, yo entiendo. Sí, marico, ¿cómo estás? ¿Todo está bien? Sí, vamos a la playa. O, zdarec. Čau, prosím tě, chtěl bych se zeptat. Jak se máte tohle loukost paní, vole, z Venezuely? Ty zníš jako termokamarád. No, myslím, že jo, já nevím, jak se jmenuje, měla nějaký ty děcka. No, to je paní jedna, no, to je normální paní, ta se jmenuje Jenny. A vole, to pojedej za ní, až to bude možný ještě, nebo už tak? Nevím, hele, nevím. Že to si? Těžko říct. Jo, jako my jsme v kontaktu, občas si zavoláme, nebo tak, ale... Jasný. Ty vole, tak dobrý, ale hlavně pokračuj tom, co děláš, baví nás to. Super. Dobrý, měj se, čau. Alberto, de donde eres. Jasný. Jo, hele. Já tady mluvím se Španělem, měj se, termokamaráde. Ať ti to hřeje. Alberto, de donde eres. To zamíchat pořádně do piči. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste ze Slovenska nebo odkud? Já jsem z Ukrajiny a musel mám říct, že jsem vás velký fanoušek. A nejste náhodou vy to? Prosím? No dobře, super, Ukrajinu mám rád. Můžu se zeptat na tvoje oblíbené místa na Podkarpatský Rusy? Hele, my jsme tam byli u takového jezera zdeního, ale já se teď nepamatuju. Mně se tam líbilo všude, ale teďkon, tam je Koločava, ne, ale to se jmenuje, tyjo, já teďkon nevím. Byl jsem i na té nejvyšší hoře, ale ta není tak pěkná, Hoverla, ale byli jsme na jiný a to bylo fakt hezky. Jo. Ale byl jsem i Užgorod a všechno, tyjo, tam je hezky všechno, to je krásný kraj. A ty jsi z Podkarpatský Rusy nebo odkud? Moje rodiče jsou z Kyjeva. A z Kyjeva. Tam už je to zase jinak, ale Kyjev se mi taky líbil. A Oděsa se mi taky líbila, ale Kyjev se mi líbil taky, no, tam je to zase jiný trošku. Tak díky za rozhovor. Není zač, taky děkuju. Jsem rád, že mám i nějaký zahraniční podporovatele. Tak čus. Zdarec. Grinch, co to zase je? Někdo říkal, že prý zakopávání hovna je Grinch, já vám ukážu, co to je Grinch. Vy vůbec nevíte. Ale zatím hodina 20 minut. Počkej, já vím, co se tady otevřu. No, zdar Vítku.
Jo, zdarec. Můžu se zeptat na takovou cestovatelskou otázku? No konečně, aspoň nějaká cestovatelská, no. Jo, byl jsi někdy na Islandu? Byl, no. Jo, a jak tam je? Ale je tam hezky, já jsem tam byl, to je tak 10 let zpátky možná i, takže tam ještě nebylo tolik lidí, teď je to hrozně turisticky naštěvovaný, takže tam všude serou a nechávají kapesničky, co tak znám, ale co je super, že tam jsou všude ty termální prameny. Jo, koupal ses tam? No jasně, já miluju termální koupaliště. Takže jsem se tam koupal v tom severním ledovém oceánu a potom hned do studené vody a máš tam najít si soukromý prostě takovýhle koupaliště, to bylo super. Jo. No právě, to musí být super. Mě o tom právě říkal táta, že by tam jakoby... A hlavně, jako, že by se tam mohli vytostovat. Ono tam je draho, ale ty letenky jsou brutálně levný, takže na Čecha tam v pohodě, když jo. Jako je to levný prostě, víš? A jako tam je draho na místě, ale jsou levní letenky, dřív to tak nebylo, teď už to tak je, no. A co ubytování? A kdybys tam chtěl jet lodí, tak se jede přes ty vole, přes nějaký ostrovy malý, že tam máš Fajerský ostrovy. Ne Fajerský, ale nějaký ostrovy. Jasně. A tam máš prostě zastávku a můžeš jet vlastním autem. Aha, mhm. A co ubytování, je tam draho? Jako hotely a tak? Asi nebo? Jo, hele, a hlavně tam když jedeš, tak tam pak ani moc musíš být v přírodě, já nevím, hele, já jsem tam byl hrozně dávno. My jsme spali ve stanu hlavně. Hele Vítku, tak nebudu už to blokovat tu síť, ale tak ať se daří. Jo, díky, pohodička. Jo, i tobě, měj se, čau. Tak. Ty vole, Luk, víte, kdo je největší historický přispěvatel na mých donatech? Fety je třetí a Lukas Doup, buzerant, co zalez zpátky do oprejskaný vany, je čtvrtý, co mi poslal nejvíc peněz. První je Štika a druhý je Pavel Čapek a Pavel Čapek je z dneška, takže Pavel Čapek, díky moc, jsi největší borec. Jsou to Fajerské ostrovy, já teď nevím, ty vole. Ano? Kurva, teď jsem to zase nepřepnul. Ty vole, to já nevím. Asi Cox? V Čechách jako. V Čechách a na Moravě. Pozdravuju Niky, Vojtu a Vénu a ptal se mě, co je nejdražší droga, kterou jsem kdy zkusil. Asi nevím. Život prostě. Život sám je nejdražší. V Rumunsku jsem byl tak... Možná 10krát jsem tam přestoupil hranice, miluju Rumunsko. Poprvé jsem tam byl ve 14 nebo ve 13 letech. Vítku jako koncept dobrý, ale slíkačka za kačku by byla lepší. Adam Bašta. Udělej si vlastní show, jako tohle to je moje show. A jsem spokojený zatím. Vy co jste spokojený, dejte like. Čágo, belo šílenci, já jsem pevně robí druhý syn. Zdar Vítku. Ahojky. Ahojky, ahojky, to byla jsem se Jirskovi Láskovi? Ne, tady není Jirka Láska, tady je Vítek. No je to normálně, hele, co Amerika, severní, tam jsi byl? Byl jsem ve Spojených státech, byl jsem jakoby západní pobřeží, tam ty národní parky různý prostě a byl jsem v New Yorku a to je asi víceméně všechno, ještě někde, ale ani ne. A jak bylo v New Yorku? Ty vole, jsem byl, v New Yorku se mi líbilo hodně, my jsme to vyhráli v závodu v autostopu a byl jsem mile překvapený, protože já jsem to původně jako, říkal jsem si, že to bude na piču, ale fakt dobrý. Oni ty Američani jsou hodní lidi a bylo tam spousty parků. V opuštěný nemocnici jsme byli a tak. Je to i na YouTube starý videa. Hodně starý. Třeba 4 roky. Můžeš mi je teď video. Na nic nebudu zdržovat, dar. Zarec. Ty vole, ty mi tady budeš říkat jako info, jak se pije kratom, ty génie. Já to piju takhle pomalu, abych tady něco aspoň mohl dělat. Hele, já dělám podcasty, pár jich tam je, mám normálně na Spotify, na Apple podcast a tak, ale nedávám tam všechno, protože nevím, jestli to lidi používají a není z toho vůbec nic, takže dělám další věci, z kterých není vůbec nic. Radši budu hrát na počítači hry, vole. Ale jestli chcete ty podcasty, tak mi to napište do komentářů nebo někam a já to budu dělat. Jako můžu tam dávat i asky, můžu tam dávat všechny videa. Dávám tam ty rozhovory hlavně. Takže mě normálně najdete jako Vítku v cestopis na podcastech. Dobrý. Hele, někdo se mnou mluví, ale já s ním ne. Dobrý, zdarec, jsem tady. Halo. Slyšíme, ale neslyší vás tady ty ostatní, ale já vás slyším. Ty jo, hulil jsem tak od 16, tak do 22 možná, jako by hodně.
Takže tak nějak, jako já jsem hulil fakt, když mi bylo těch, já nevím, 19, 18, tak jsem hulil prostě jak kretén, úplně jako abnormálně, úplně zbytečně moc. Dobrý, pozdravuju Maxe. Dobrý. Jo, dobrý, dobrý, mě se taky, díky, že mi fandíš. Pičo. Aleš Bejr podcast. Hele, já bych s ním klidně pokecel, jako on je to... Nebo nevím, něco s ním vyrobil. On je tu jak jel tou Škodovkou. Oni lidi si se nedá vidět, že je kretén, ale on je, jako je to kretén, ale pořád lepší než většina lidí tady. Nevím, co to je Bonga Kams. Co se to v tom chatu děje, kurva? Čau. Hele, já už jsem se nakrát tam nachučil. No, čauko, čauko. Prosím tě, máme ti vole otázku. Hele, mu zaslo to, no. Kolikrát tomu denně, vole, gramů tak nějak hledáš? Já to neužívám denně. A jak často to užíváš? A to záleží, prostě některý týden třeba, když jsem s dívkou, tak to užíváme často docela, ale jinak si dám třeba, jako většinou mám startovací dávku 6 gramů, dávám si 6. Jako takovou normální, a třeba 10, klidně i 15, ale dali jsme si 12 tady toho zeleného, co piju teď. Počkej, vole, jako 15 gramů, nebo to je, vole, prdel. My jsme si dali 12 na jednou a dal jsem to i dívce. A pak no. Jsme se šli projít, ty vole, málem jsme se opíchali z toho, to fakt bylo docela silný jako nájezd, no. Ty vole, jako já jsem si dal 6 gramů a vole, málem jsem se zebil, vole, bylo mi úplně blbě jako kotovi celý den. Hele, díky, že nemoc, za 5 kilo, že hodlujete domény a tak. Peníze využiju tady na podporu kanálu. Nebudeš litovat, točím videa o maluchu, o všem možným. Jasný. OK, OK. Jan Haha, proč je špeťák prostě? Měj se, čau. Co to je za debilní otázku? Proč máš brejle? Je to moderní, vole, jako Kazma, taky to nosí, pičoviny. Teď ty norma. Dobrý, zdarec, jak se máš? Nazdar, ty vole, slyšíš mě? Slyším. Ty vole, jsem si píchnul hrák, ty vole, do péra. Jsem slyšel, že to je lepší jak Viagra, ty vole, teď ho necítím, co mám dělat. No, necítíš ten herák nebo to péro? No, jakože tak nějak obojí, ty vole. Spíš to péro, ty vole. Jako vůbec, jo? No, zalízá dovnitř. No tak když ho necítíš, tak ho asi nepotřebuješ ani, no má je to ufikni a vyhoď. Jo, mám mít vagínu, jo teda. Já myslím, že to je akorát zbytečný, jako... To mít, akorát ti to může dělat problémy a kdo ví, co no, se ti tam může dostat. Pravda, tak já třeba šulinokastis opasný, to je normálně ryba, která žije v Amazonii a může ti vlíct močovou trubicí do péra, tam se zasekne jakoby zpětnýma háčkama a ty můžeš umřít. Doopravdy, nekecám. Tak? Podívej tak se normálně na... Napiš do Google šulinokastis opasný, že se nedělám z tebe prdel. Všichni jo, si to můžete já to dohledat. Půjdu, já to půjdu ulovit, vole. No právě, že to ulovíš jednoduše, když budeš chcát do vody, ono plave proti proudu. Pokud nechceš, tak si safe. Tak jo. Tak jo. Tak jo, měj se. Zdarec. Ahoj. No konečně nějaký normální dotaz. Kam se poděl ten cestovatelský kanál? No to nevím. Měl bys nějaký udělat a pořádně začít cestovat. Zdravím. Místo toho se flákáš furt doma. No zdravím, zdarec, ahoj. Jedno velikánské přání a samozřejmě potom kupu otázek. Přání by bylo, jestli můžeš pozdravit Majkoka. Majkoka? Sak Majkok? Přesně tak, Majkok. Nějaký Zeppelin. Jo, Led Zeppelin. A jakoby chtěl bych se zeptat do Venezuely, jak na to Spotify bylo? Na Spotify to není drahý, tam můžeš, já tady odpovídám tady nějakému gayovi, tam můžeš odpovídat, to je zdarma prostě tam dávat ty pičoviny. No dobrý, mluv. Dobře, dobře. Venezuela. Jakoby, jak jsi tam vycestoval? Letadlem nebo si jel nějak jako po moři? Ale já jsem tam vstoupil asi 5krát a vždycky letadlem. Jo, dobře. A dal se vyvážet, jestli jsi tam třeba nějaký matro, jestli jsi sebral, tak jestli se dalo vyvážet třeba. Hele, já žádný matro nikam nevozím. No. Tak jako suvenýr, tak dobře, tak ne, matro, suvenýr. No já tady ty suvenýry, já se v tom jako neto nic nedělám, takovýhle věci. Přijde mi to zbytečný, ať to dělá ta Tereza, co je v Pakistánu. Dobře. Zavolám Terce z Pakistánu. No nebo zavolej Slávek, když tak zavolej Slávkovi Bourovi, Slávek Boura, ten ví. Dobře, zavolám každému. Slávek Zatím, Boura, Slávek ne. Boura. Free Slávek Boura.
Ano? Den. Dobrý den. Hele, já mám na tebe seriózní otázku. Dobrý. Teď v tomhle období, tady se najít lysohlávky? Furt? Je to velice pravděpodobné, že teď by někdy mohli, ne furt, ale teď teprve budou začínat, no, nebo teď by to mělo být velice jako pravděpodobné, každopádně já jsem nikde nebyl, takže každopádně ideální počasí na to. A ty nemáš někde vytipovaný třeba, jako kdyby se to dalo najít? No, já mám jako vytipovaný, ale takovýhle věci se neříkají na internetu. Kor na streamu, kde čumí 1000 lidí nebo kolik. Ale jako můžeš mi říct aspoň v jakých, třeba jako v lesích nebo jako no, prostě? Třeba kolem Brna. Řeknu. V lesích. Jak? Kolem Brna. To je taková vesnice tam na východě. Brno, kousek od... A od Maďarska je vesnice, která se jmenuje Brno a tam rostou lysohlávky. Ty vole, a nemůžeš mi říct někde, kde to roste, jako třeba v jižních Čechách? To nemůžu, protože v jižních Čechách jsem to nikdy nesbíral. Ty vole. Tak to nic no. Tak jako já jsem se chtěl stět zadarmo. Ale no, tak jako pokud nevím. Se chtěl stět zadarmo... Tak hledej prostě, snaž se no. Tak jo. Každý to musí se k tomu nějak dostat. O to si to pak víc užiješ a budeš si toho vážit. Dobrý, zdarec. Tak díky, čus. Ježiši. Já si jdu podívat, jestli mi dáváte nějaký odběry nebo něco. Haló? Haló, co se stalo? No ahoj, hele, já jsem se chtěl zeptat, já jsem 6 let. Nějakých od 16 do 22, asi jako ty, hodně hulil. Mm-hmm. A potom jsem přešel na kartom a úplně jsem se na to vysral, ale zajímá, už teda 2 roky jsem na kartomu, zajímají mě nějaký negativní účinky, já jsem teda na tak nic nepřišel. To bys měl říct už ty, pokud to užíváš 2 roky, tak to seš víc kartom, zkušenej. Já to užívám jasný, jo, ale asi 7 měsíců ani na denně. Znalec, jo. A necítíš se, nemáš třeba velkou toleranci už, že potřebuješ mnohem víc? No já právě po ránu si dám vždycky jenom malou žičku, právě třeba 2 gramy a pak už nic, jenom po ránu. Aha, a užíváš to každý den, jo? Jo, každý den skoro, no. Zajímavý. Já určitě bych... Ale jako, no, tak já třeba chtěl, mám třeba strach z toho, že z té Indonésie se dostane nějaký stafilokok nebo nějaký no, takovýhle burdel. To je velký problém právě, a víš, co my třeba teď chceme udělat? My chceme udělat tady v Čechách prostě v obchod, který bude mít testování přesně tady na ty sračky, testování i na obsahové látky a na těžký kovy a bude to prostě kvalitní kratom, no, protože ty lidi koupí cokoliv. No ale bude, protože jo. Já na tom pracuju právě, že? Tak on je to business teďkom, že? No je to velký business a spoustu lidí tam je podvodníků a přesně ti prodají salmonelu a je jim to uprdele. Je to problém, jo, protože těm lidem to je jedno, víš, oni ti to prodají a já to, ty to vidíš sám a je spoustu podvodníků, mají na tom spousty procent a prodávají sračky. No, a my se s tím hodláme zatočit, no, my s tím hodláme zatočit, takže se nám to snad podaří. A já to tady lidem všem vysvětlím, protože oni používají falešné testy a tak. A je to tak, že nevíš tu kvalitu, prostě dojde ti prach a nemůžeš vědět, jestli v tom nejsou ty sračky, jak říkáš. Já si to právě kupuju přímo z Indonésie odborce, za vlastně. Úplně, že jo. Ale to je moje obava, ale zajímá mě jako nějaký třeba, říkají třeba, že na játra to má jako nějaký vliv na ledviny a takhle, no, nevíš o tom něco. Jako ale nevím, ale taky podle mě na to zažívání to není úplně skvělý, ale pokud si dáváš malou lžičku, nevím. Ale já třeba můžu říct, jako já jsem to dal jako smažkám a zulencům a všem to jako zlepšilo život, jo, protože člověk normálně funguje, zároveň mu to dá prostě jako dobrý nějaký uvolnění prostě na práci a všechno. Je to zajímavý jako určitě, co si o to myslíš ty o tady té věci? Ještě jednou to řekni, promiň, já jsem teď tady čet ještě jednou. Že jsem to dával jako smažkám no, a no. Takhle a všem to jako zlepšilo život. Že hele, mě to psalo taky, no. Mě psal taky týpek, že prostě od té doby nechlastá a tak, ale právě, že no, potom to vyjmavý, že? Ta druhá věc je to dlouhodobé užívání, no, jestli to člověka nějak nemůže, to se ptáš ty mě, já se ptám tebe, já to budu určitě zkoumat a budu o tom točit další videa, takže jako takže díky za podnět, protože jasný. Tady se třeba někdo ptá na tu salmonelu a ona to není prdel prostě, tam můžou být jakýkoliv no, plísně to mám strach já teda rozhodně, a může tam být salmonela prostě, protože to bude prostě to navlhne někde ve skladu u Indonésie. Dobře, měj se, díky za zavolání, zajímavý, ahoj. Zajímavý dotaz. Ne, je to prostě tak, z kratomu jsou různý sračky a ty lidi, třeba hlavně ty ostraváci, co to prodávají, ty vole klip, drsný repeři s Vysokou školou života. Oni, že mají prej dodavatele, co scháněli 2 roky a ho našel za 2 hodiny. A je to jeden z nejlevnějších dodavatelů, co je. Jsou to prostě podvodníci, co kecají, že mají nejlepší blablabla. Nelíbí se mi to. Kurva, teď jsem to nepřepích. Mluv. Ahoj.
Největší rada na světě, poslouchejte, já to řeknu všem, no, mluv. Co to je siberka? Žvíkací tabák, kratom, houbičky a co ještě? Hašiš. Dobře, dejte si žvíkací tabák, hašiš, tady to všechno dohromady a prý budete úplně v pohodě. Dobře, měj se. No, záznam asi uložím. Protože takhle, když to jsou ty takhle dotazy, tak je to taky zajímavý, ne? Že to není jenom kecání, ale má to nějaký koncept. Zarvítku. Zareč. Haló? No, jsem tady, slyším. Ale ty, jak to teďka povídám o tom, že jsi dělá nějakou tu testování toho kratomu, tak však to bude snad rané, no ty těžký kovy, ty přístroje a to. No, tak já mám kontakty, vole, na všech možných univerzitách a všude možné. Vole, to jsou přístroje, vole, jako ty chceš dělat analýzu, chceš mít jako mikrobiotickou laboratoř, jo, na krato. No, já budu mít testy prostě na ty alkaloidy. A budu mít testy na tady ty sračky, to není zas tak těžký. Já mám lidi, co to dělají normálně, oni tam pracujou, takže ono to jako není takový problém. Ale třeba stojí, vole, několik milionů, že jo? Ale tak já si nebudu kupovat ten přístroj, ne, já tam pošlu jen ten kratom. No tak dostane to ještě 30 raketů, vole. No tak já nevím, ty to, já nevím, co ty o tom víš. Já o tom, já to, na tom pracuju, takže já no, o tom něco vím. No ale takové, že taky na takovém ústavu, jakoby jsem makal a vím, co stojí, jaký vyšetření, jo, třeba kovy, to je... Tak kolik si teda myslíš, že stojí vyšetření těch alkaloidů? Cože? Kolik si myslíš, že bude stát zjištění těch alkaloidů? To nevím, to alkaloidy nevím. Tak to odstřel to od voka. To nevím. Kilo? A jako kilo myslíš jaký, jako tisíc nebo českých korun? Ne, jako třeba nevím, vzorek stovku, nevím, fakt nevím. Ty vole, to ne, takhle málo, to si blázen. Heleč, měj se. Hele, Herbal Store a jejich kratom, myslím, že na kratom to není ideální. Já tady už mluvím s dalšíma lidma, protože tady... Ten člověk mi tady říká... Pořádnou čáru perníku, je ti dobře. No pokud jsi primitiv, vole, tak je ti dobře, ale... Tady na tom kanále tohle nepodporujeme. Do piči! Ano? No, mluv! Ježiši. Ano? Zdarvítku. Zdarec. Co ty? Jak se máš? Ty vole, je to docela náročný, protože já jsem teď taková psychologická poradna na všechno, na kratom a tak, takže mám tak se dobře, jako jsem... Tak jsem se Sláskem Bourou, ne, ve sklepě. Mám heráček ve stylu Sferim. Jo, Sferim, znáš to? Víš, LSDčku by taky si střelím občas. Zdravím holky z Kopřivnice. Hele, já bych se chtěl podívat na ty lidi, co mi pošlou donaty, že mi odpovím. A já vím, jak to udělám. Já to najdu a Ale chope. No, dobrý, ale. A nějaký úchyl tohle. Zdravíte Slávek Boura. Úchyl. To je narušitel, jak říká ten. Teď chvíli nebudu zvedat telefony, píchám na vás. Teď se mi nechce zvedat telefony. Takže. Já se podívám na to, kdo mi poslal nějaký větší donate, abych mu odpověděl, nebo jakýkoliv donate. Prostravíš, prosím, Gigola Jakuba. Zdravím, Jigol Jakub, zdar, měj se, kámo, zdravím. Čau Vítku, fandím ti hodně štěstí, to je skvělá otázka. Zales se jmenuješ, díky moc za donate. Pomoc Vítku, posílám donate tady z lesa, osvobodně, Zdena. Já tam přijdu, neboj, určitě tam dojdu. Jaké je podle tebe nejhezčí místo v Jizerských horách? Hele, tyjo, mně se nám líbí takový ten kámen, ale já nevím, jak se to jmenuje. My jsme tam byli na indiánském táboře. To bylo dost drsný, 14 dní indrácký tábor naděje. Jo, tady to už někdo psal, aha, to jsou nějaký starý totiž tohle. Jo, tak to těch donatů tolik nepřišlo, ale stejně vám děkuju. Stejně vám děkuju, každopádně další otázky už tu nejsou. A protože to nejsou donaty na YouTube, ale to jsou donaty tady na Streamlabs. Sorry lidi, sorry. Já nevím, jak prostě si mám přečíst jenom ty zvýrazněný komentáře, fakt nevím. Nevím, jak se to dělá, kurva. Ale jinak, co jsem vám ještě chtěl říct, jak další pičovinu, jak budu vybírat prachy, je, že tady založím YouTube členství. Protože, jak už jsem tady vám řekl, mě YouTube začal blokovat, jako já tady nebulím, ale mě začal blokovat úplně všechny videa, reklamy. Já tam jsem třeba jenom já,
a řeknou mi, že tam je sexuální oby. Dám tam to video úplně stejný, vyrendruji ho v jiné kvalitě a řeknou mi, že tam je rasismus. Dám tam úplně stejný video a řeknou mi, že to je pičovina. Kontrolují to ještě dva dny a pak mi řeknou, že tam nemůže být video. A to je třeba jenom jak jedu autem, jo? To mě sere. A dobrý. A Vítku, když jsi mluvil o tom Kratomu, tak jako, kde ho nejlíp sehnat, když ještě nemáš ten svůj obchůdek? No tak můžeš tady použít ten slevový kód, co je dole na kingkratom.cz, víte, 10% sleva a ten Kratom je jako dobrý. Neříkám, těch obchodů je tolik, ale za mě je super, jako já ho užívám sám a jsem s tím spokojený. Jinak bych ho zase nedoporučoval, ale každopádně, když mi někdo řekne, že jinde je levnější, ano, může být jinde levnější, nevím, prostě může být jinde třeba lepší. Cože víte, kde se, tak kde? Na kingkratom.cz. A teď mi tady kurva píše málo místa na disku, však já to nezaznamenávám. Vypadá, že mi možná bouchne počítač, musím mít něco smazat, kurva. Je, hele, a to jako... Ano? To potom budu nějaký světej, jo, nebo jak? Uvidíš. Jo, ok, to mám jako nějak vyhulit, jo, nebo co? No, ale můžeš to vypít normálně, můžeš si to strčit i do prdele, to záleží fakt na tobě. No, není zač, měj se hezky, já musím tady něco odjebat, protože mně přijde, že mi bouchne počítač, čiš? Okay. Darec. Pičo. Ano? Hello, I am an incarnate. Pičo, já to fakt dobrý musím... den, jsem inkarnovaný archanděl Uriel a chci vám sdělit, že máš spocený nos a zdravím Kačuldu a Danouše z Příbrany, Zdarec Sranec. Ty vole, Zdarec Sranec, já musím tady pojebat to, protože kde je koš? Vysypat koš musím. A tím to vyřeším. Jo, já uvolněno. Soukromý číslo jsou fízly, kurva, nechci mluvit s fízlama. No dobře, já jsem tam nebyl, ano? Dobrý den, dobrý. Já jsem ze společnosti Gimba, jsme dodavatelská společnost vašeho dodavatele elektřiny. Dneska jsme první kontrolovali měřící zařízení ve vaší budově a zjistili jsme bohužel problém s vaším zařízením. Máte chviličku, prosím? Já tady jedu jenom na plynu. Ano, samozřejmě, zjistili jsme, že s vaším měřícím zařízením bylo manipulováno. Měl otevřený bezpečnostní závěr a od něj vedl odvedič k měřícím do zařízení jiného bytu. Zkrátce došel k přemostím. No kurva... Nekradete elektřinu vašim sousedům? Nekradu, já potřeboval pěstovat prostě, potřeboval jsem něco pěstovat, no. Nějaký byliny, já za to nemůžu. Dobrá, ale já stejně musím nahlásit, co se přihodilo. A bohužel vás musím dopředu varovat, že jakmile váš dodavatel... Já vás musím dopředu varovat, že si nedožijete rána, to máte docela pech. Jestli to nahlásíte, tak se nedožijete rána, já mám kontakty úplně všude, kurva. Jdu zavolat Babišovi, ty kurvo. No Andy, volala mi nějaká svině, že prej jí vadí ten černý odběr. Tak jí prosím odeber, já ti pošlu její echo, jo, já mám její lokalizaci GPS, normálně jí sejmi tu svině. No, Zdarec? Povídej. Tak co je? Ano? No ahoj, čau, to jsem ještě jednou, já jsem předtím položil, se omlouvám. Poslouchej, já si nechci stát za tím otázkama a nic, chci ti říct od nás, ode mě a od mých kámošů z Bavorska v Německu. Bavorsko, Sudety. Hej, hey, jo, Sudety, jsme, ale jsme tí fans, pičo, vole, jsi strašně velký dík tím, co děláš, kámo, málo kdo má koule. Tak je to no, že takhle se můžem říct, ty vole, je to ostrý, vole, máš náš support, vole, a vole, poslouchej. No. Chci ti říct, že to, jestli je možný, vole, někdy vidět víš, čo volá a dát spolu nějaký čo takhle večer po lese, nebo tak prostě volá, jak víš, rozpoutat se trošku, vole. Rozpoutat se, já nevím, já jsem klidný člověk, já... ale možná se možný sejít je, samozřejmě něco, možná jo, já se rád potkám, já jsem se potkal už s pár fanouškama a vždycky bylo v pohodě. Fakt, protože tady to, já si myslím, že může být skvělý zážitek, jako, že vole, spousta lidí, jako by není takový, jako ty kámo, vole, to je fakt jako hodně hard. Jasně, jako já nejsem zase tak společenský, ale normálně, když se potkám tady s fanouškama, tak vždycky byli v pohodě. Takže tak, ale dobrý, dáme prostor dalšímu volajícímu. Do piče.
Hele, já se jdu podívat na ty vaše donaty tady, abych vám odpověděl na otázky. Tady máš na pivo. Dobrý, já nepiju, ale díky. No. Zarec, sorry, zase teď to bude, no dobrý, mluv. Slyšíme, slyšíme, neslyší tě ostatní, ale to nevadí. No jo, no. Jo. No, jako já ho teď moc nepiju, ale určitě zajímavý, určitě to ocením, nebo nevím, ale tak mi napiš, když tak, na Instagram nebo maila nebo něco a uvidíme, co vymyslíme. Ten Kratom, no já jsem čet, tyvo, že někomu to rozjebalo ty hormony a tak. No, ale to právě budu zkoumat tady ty věci, protože někdo zase tohle neříká, někdo jo. Ale určitě tam rizika můžou být, rizika jsou všude. Vyloženě to, no, jako i studie, ale to záleží člověk od člověka, víte, někdo má problémy prostě s něčím, co jiný ne, ale určitě to musí mít nějaký jako efekty, to je 100%. Někomu z toho je úplně blbý, něco na úplně. Ale já to neužívám denně, ale určitě zajímavý, dobrý, dobrý. Už si dostal velký prostor, ale napiš mi někam na Instagram nebo na YouTube, teda hovno, na pohoda, pohoda. Zdarec. No, tak jsem se vrátil z hajzlu. Máme tady dalšího volajícího. Čau, čau. Čau, zdarec, stranec. Už jsem tady zas. Co? No, dobrý, mluv. Já, jak si žiješ korunu, šéfe? Jak si to užívám? Jak přežíváš? Úplně normálně, jako kdyby nic takového nebylo. Kdyby mi nikdo nic neřekl, tak mi to je uprdele. Máš skvělý obleček, to musím říct. Jo, tak to mám kvůli tomu, no. Jako já moc tu korunu neberu, ale beru ten oblek. To je dobrý, to je dobrý. A klobáč. Dobrý bejle. Jo, to jsou, já říkám kámoši, mi tady byl včera, říkám, to jsou nějaký čínský mrtky a on, to jsou oklis originál, říkám, to není originál a on je made in USA a já říkám, no a co, vole, to nic neznamená, a on, to je originál a říkám, no tak je to originál a co jako. Dobrý. Jsou zmrdí. Přesně, to jsou zmrdí, oni to je fakt asi originál, já nevím, já jsem je tady našel, já mám ještě jedny. Dobrý. A kam teďka budeš chtít cestovat? Do Mexika. Do Mexika, tak to je dobrý, to je dobrý. Mexiko je super, miluji to tam. Tacos, burrito. Nic, tak se měj, já přeju ti hodně štěstí. Taky. Haló? Dobrý den, ano, podívejte se, já jsem váš soused, dostal jsem vaše číslo ze sdružení nájemníků. Volám proto, protože šel od vás z minulé cítit silný zápach trávy. Jsem si jistý, že ano. To bylo opravdu od vás. Takže byste chtěl nějakou marihuanu zakoupit, nebo jaký máte problém? OK, takže jsem si jistý, že ten zápach šel z vašeho patra. No já jsem si jistý, že mám pořádně smrdí prdel. Počkejte se, je mi to líto, doma si dělejte co chcete, ale vy jste měli vnitř to... Hele, já vám říkám, ještě mě budete volat, já vás zabiju, vole, já mám kamarády z Albánie, ty se s tebou srát nebudou, ty zmrde. No, dobrý, máme dalšího volajícího. Ale co je? Můžeš mi hodit jenom desku, abych ji mohl řezat. Kurva, já potřebuji hodit desku, já tady pomáhám truhlářovi, takže já vám tady pustím jenom filmeček a musím... Přijdu, já nevím, za 3 minuty. Hned přiběhnu. Počkejte, tak to je... Fuck, jen chvíli mi dejte.
gotta be hard as steel. Out here getting money every day. Don't let nothing in your way. No, you gotta get your pay. That's real. Put your life on it. Every night on it. Tell them who we roll. We hard as steel. Steel. Hard as steel. Steel. Veře Lambo style door, je celý v matným karbonu, Mur Silago hardcore. Musať se do něj a máš pocit, že se zvoci v jiným prostoru za hlavou duní 12 válců horko, co sává z motorů. Zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla. 580 koní zatlačí každýho dva. Čistej adrenalin, pedal plynu až na podlaze. Tahle kára je návyková, droga jako Pražce. Chodí na dálnici, tak jako ve městě na ulici. Všichni kolem se klíčí, pokud máš pro sebe celou silnici. Kdo nemá kam uhnout a nevejde se na krajnici, do tří kopy uskočí a každej se po něm otočí. Carrera GT, AMG, Maybach, BMW, Cabrio nebo coupé, na tom nesejde. Brutál zvuka 500 pod kapotou tu rozhoduje. Už jsem tady zas. Ano? Čau Vítku. Ahojky. Ale pozdrav, můžu pozdravit někoho? Můžeš pozdravit. Zdravím Matěj Fischera do zásady. Matěj Fischer do zásady, zdraví. Já tě zdravím do kyseliny. Koukám, kolik mám tady vybráno, 111%. 111%. Řídím mi YouTube jako firmu, 111%, ale potřeboval bych dneska tak 500% chci udělat. Uvidíme. Zatím jsem tady dvě hoďky, takže já pojedu dál, ale díky za zavolání. Zvládneš, jo. Já taky děkuju, čau. Není zač, zdarec, sranec. Čau. Ahojky. Tak jsem tady nebyl, sorry, jsem musel odníst tu desku. Truhlářovi, aby si ji nařezal. Hej, ten týpek za chvíli skončí jako Katka z Prahy. Jaký týpek zase? Mám stejný stoleček. A konečně Slovák nějakej. Sorry, vypnu tohle, dáme Slováka. Tož do p***e. A dobrý den. To jsou nějaký ufoni. To poprvé, dokud Slovák na Slovensku pánom nebude. Super. Čau Vítku. Ahoj, ahoj. Hele, já mám na tebe jako takovou prosbu, jo. Já se jmenuji Filip Gordon, vysílají mě lidi facebookové stránky Divný Flex a Leok. A my jsme se jmenama ještě s jedním čurákem s Davidem Pernou zkoušeli ten kratom, jo. A my jsme zkoušeli vyšňupat a teď máme v noci takový obrovský kameny a nevíme, co s tím máme dělat a docela to škrábe. No tak si to asi, já nevím, vole, vypáchni něčím, ne? Solným roztokem. No ne, nám z toho zkusí oči. A pak jako, ty piče. Pak jsme se to chtěli zkusit jako i análně, jo, ale to nám doporučil ten Angry Danny. Jo, tenhle. Ale to docela bál. Dejte mi nějakou normální otázku na takovýhle pičoviny, jo. Dobrý, zdarec, sranec. Já nevím, ale vypláchni něčím, ne? Ale začíná to tak nějak upadat. Jdu se věnovat lidem v chatu, seru na lidi na telefonu teďko na chvíli, protože... Počkej. On je tady, dobrý. Sorry, že jsem tě urazil, sorry. Jak se věnovat lidem na chatu? Co, Johnny Macheta? Johnny Macheta, ano, jak to v tom battlu pořádně zandal kdysi, pamatuješ? Ale spíš zelený kratom. No, Johnny Macheta to je ty vole, aby zalez zpátky do oprejskaný vany a kluka z doup a můžou se tam navzájem líbat, ty vole. No, dívej se, mě už jsi stará na kratomu, nevím co s ní. No, tak si dej taky a možná i doženeš, vole. Ne, já užím na jiných věcech. Jo, takže ty jsi rychlejší nebo pomalejší? Já jsem právě že rychlejší, jo, to ne, že já se spíš musím jako házet dolů. No tak si tam dej nějaký překážky, třeba hřebíky nebo něco. Počkej, já zase nejsem tak stresovaný jako ty, abych tady chodil po hřebíkách, vole. No tak se snaž, musíš první jeden hřebík, připínáček a postupně to nabereš. Nedělej, Vítku, já jsem chtěl tebe poradit a ty mě honíš úplně do kouta. Já tě nebudu honit.
Pičo, tady zase někdo chtěl vyhonit. Ano, dovolal jsem se správně. Ano, tady poradna Vítku v cestopis. Jo, super, tak to jsem rád, konečně jsem se na po třetí dovolal, když jsi mi to vytipnul. Jo, ono to tam je taková ústředna, no. Tomu rozumím, jaký je to pocit, když ti voláme jednou z nějakých 100 lidí? Ty vole, je to náročný docela, no. Ale jo, zase nějak to úplně, že bych to nějak hluboce prožíval, to ne, no. Já to vyzkoušel z prdele a líbí se mi to ten koncept, je to zajímavý. Jo, ale já nebojí se toho, že ti budou někdy ve tři ráno volat lidi. Tak třeba. Já ten telefon vůbec nepoužívám, ale víš, co byla prdele, já ho zapnu včera a hned mi volal nějaký týpek, že jestli má hulit čalvěj. Já ho měl jako na Instagram na prodávání ponožek, ale na Instagram, na WhatsApp, protože já jsem si to koup, to je simka zdarma, já jsem si ji pořídil kvůli WhatsAppu. A to je takhle, takže to byl takový business telefon, který zapínáš jenom výjimečně. No ten zapívám jednou, protože WhatsApp to nemusíš mít online tu simku, já to nepožívám vůbec. Jenom dneska. Rozumím. To bych si opíchal, jako svého číslo bych tam vole nedal. To je jasný. Rozumím, plánuješ nějakou další cestu, nějakou zajímavost teďkon? Plánuju Mexiko, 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 už jsem to říkal asi 10krát. Jo, tak pardon, já jsem ne, pohoda. Tak to je fajn, a co budeš dělat v Mexiku? Hele, chci tam dělat víc věcí, ale kámoš tam staví resort a tak, a kámoši tam bydlej, žijou. A já se tam chci tak nějak, chtěl bych natočit nějaký prostě speciály tam o jídle a o tom, protože v budoucnu bych tam chtěl dělat ty průvodce a tak, no. Mně se tam jako líbilo a mám tam zázemí, takže bych tam jako bych chtěl připravit tady i pro vás, pro fanoušky, takovou mexickou jízdu, dá se říct. A tam jsou krásné věci na koupání, cenoty, Karibik, žrádlo, kurvy, chlast a chlebíčky. Hele, a jak se vlastně teď se živí, dejme tomu, máš nějakou práci, anebo nedělá, no, tak žeru hlavně kratom, nechodím normálně jako do práce, to je jedna věc. Do toho ještě mám další tady věci, tady obchoduju krypto a tak různě, no. Jo, takže to super, tak to je dobrý. Snažím se toho dělat co nejvíc, dokud jsem tady a mám čas, protože ještě rozjíždíme další obchody a tak, takže se snažím se nějak takhle jako i tady tím YouTubem, ne, že by mě to jako živilo, ale aspoň něco je, jsem z toho aspoň něco. Že tomu nic moc neviděla, když to dáváš pro český diváky. No, nejde o to, ale hlavně mě teď blokují reklamy úplně, víš. Kdybych měl tu, já mám teď velkou sledovanost, jako, co se sám divím, díky vám a všem. Mám jako hodně velkou sledovanost oproti dalším kanálům, jako středním, nemyslím jako Jirka Král a tady ty buzíci, ale mám dobrou teď. Dobrý. Jo, ale tak díky moc, tak taky, možná, volám další člověk. Tak mě volají furt, no, asi 10 lidí. Držoval, tak chceš pokecat co nejvíce lidma, tak si... Jo, mě to je jako jedno, ale aby ty lidi to nebavilo, tak čau. Tak co? Co tě trápí? Já jsem tu znovu, prosím tě, já se chci zeptat, můžeš se zeptat ještě? Ty jsi tady znova, jo? Jo, prosím tě, jaký máš názor na edibles, vlastně dá se říct? Jo, to myslíš takový ty houby divný, ne? Ne, teďka jsem narazil na Instagramu nějakou stránku, která dělá medvídky a vlastně v tom, jako v těch želatinových medvídkách je třeba zamíchaný THCčko. Nebo CBDčko. Já to máš názor. A nevím, mám to tak nějak u prdele. Gumový medvídky z THC. Nechutná si ještě, jo. Nechutná, ale já nežeru vůbec, kanabinoidy mě nezajímají. Ne. Já teď jenom ten kratom jedu. A jinak vlastně, aha, nejsem zas tak jako to. To já když jsem byl malej, tak jsem jako zkoušel sežrat všechno, co jde, ale teď už jsem velký, víš. A co třeba jako americký rapeři, že jo, berou vždycky lean a codeine, zkoušel si třeba lean. A ty jsou kokoti, vole, oni se potom zabijou ve 25 letech, protože se přežerou Xanaxem a zpívají, vole, jsem potetovaný, já mám lepší holku než ty. Já na ně seru, já bych byl lepší rapper. Takže teda nemáš žádný názor na lean, třeba na codeine, nebo... Lean, prometazín, heleď, ty jo, nemám na to názor, protože mě to nezajímá. Já beru jenom opravdový drogy. Takže se měj, zdarec, díky. A ty voláš z Německa, tak to. Ne, teď volá někdo z Německa. Was haben Sie gemacht? Vítku, ty sráči! Heute Leute frigiden Deute. Fick dich, Alter. A sie? Natürlich. Nein, ich wollte nur sagen, dass meine Frau, die hat krank Invasine. Wir müssen die Corona ausrotten. Scheiß auf Corona. Scheiß life. Das ist stimmt. Was stimmt nicht? Das ist normal, no, das ist super. Nein, das ist natural. Tak mluv otázku. Po česky, po sudecky. Ne,
jsem jenom chtěl říct, že moje manželka má písek ve vagíně a potřebuju to všem říct prostě, protože to už se nedá. Taky to vypráskej vapkou. A já jsem si všiml, že právě s tím máš zkušenosti, víš co, a mohl bys jí jakoby takhle nějak sdělit, jak to dostat ven, protože to pak nedá, ty vole. Ale nejjednodušeji, že to pošleš ven, že pošleš i tu vagínu, i s tou dívkou někam za dveře. A pak nemáš ten problém. A jako šoupací nebo lítačky? No nejlepší to je za nějaký pořádný zmříží. No tak ty vole, to těžko, vole. To ona by se ještě vrátila, víš co. Tak, dobrý. Jdu to zkusit. Čus. Hele, ten kratom od Klipa nebude špatný třeba, ale rozhodně to není žádný nejlepší kratom v Čechách. Ještě tam machrují s testama, které jsou rok starý a ještě k tomu od indického věžce. Nevadí, jenom že to tam čtu. Dobrý, mluv. Ahoj, jak se máš? Čau, Vítku. No, zdarec. Tyhle zdarec, prosím tě, já jsem se chtěl zeptat, jestli jsi teď na nějaké droze závislý, nebo jestli teď jsi úplně čistý. Já nevím, co to znamená úplně čistý, ale nic neberu pravidelně, nic. Jenom kratom občas. A nepiju alkohol a nekouřím marihuanu, tady z těch jako nejznámějších drog. Nekouřím cigarety vůbec, to jsem nekouřil už dlouho. Konopí neužívám taky už pár let, ale od února jsem neměl ani trošku. A alkohol od 23. února nechlastám, no. A jaký názor máš třeba na antibiotika nebo a tak dále? Hele, na očkování? Nemám s tím žádný problém, já když se můžu jako do zahraničí očkovat, proti čemu můžu, tak se očkuju. A antibiotika jako nežeru normálně, ale někdy to prostě je potřeba, si myslím, že jak jsou takový lidi. V Indii, když dostaneš sračku brutální, tak prostě můžeš chcípnout klidně, takže tam jsou na místě, ale že bych to žeral jako pořád, to ne. Myslím si, že lidi žerou zbytečně moc léků, jako i když to nepotřebujou, ale celkově to má svůj význam. Jo, buď jaký seš, jsi lepší youtuber na české scéně, strašná prdel, to je tě sledovat a... Mhm, děkuju. A prosím tě, ještě jednu prosbu, pozdravuj Maďara do Kuřimi, Maďara do Kuřimi. Jo, Maďara, to je ten, jak byl ve starý roli, ne? Hej Maďare, jo, zdravím do Kuřimi. Díky, tak čau, užívej, já měj se. Zarec. Pičo. No, zdarec. Zdravím. Jak žiješ? No, žiju docela dobře, jenom mi zavolalo dneska asi 200 lidí. Ale já nebudu. No? Ale proč nekouříš, nepiješ a nehulíš trávu? Tak kouření to je úplně pičovina největší. To si taháš akorát do plic prostě sračky a nemá to žádný spirituální význam. Hulit. Mě přestalo bavit, protože jsem hulil, když jsem byl mladší a už jsem si odhulil a nemá to pro mě taky význam. No a chlastání to byl takový experiment, protože jsem pil hodně. Jako, tak bylo to moje součást mýho životního stylu, tak jsem si řekl, zkusím to změnit prostě, když jsem chlastal. Je o tom natočené celé video. Jo, jasně, no, ale jakože třeba ani nikdy nemáš chuť jako dát si pivo, nevím, jen tak pro chuť, jako třeba jedno. Hele, ani ne, až se sám divím. Ještě jednou? Upřímně se sám divím, že nemám tu chuť, no. Ale mám občas chuť na chuť toho piva, tu hořkost. Ale jinak já se sám divím, že to bylo tak snadné pro mě přestat. Protože jsem si to nějak přehodil v hlavě a prostě mi to nechybí vůbec. Až se sám jako upřímně divím, no. Protože třeba když jsem přestával hulit dřív, když jsem byl mladší, tak já s tím měl problém, já na tom byl závislý, já jsem prostě první týden prostě byl v piči úplně. Například. A tak kdy jsi začal hulit? Já nevím, jako poprvé jsem hulil možná v 15. 16, 17, 18 jsem hulil víc a tak, no. Jasně, jo. Dobrý. Tak jo, zdarec. Zdraví tě, Kristián. Jo, Kristiáš. Ať mi zavolá nějaká holka radši už. Čau, Vítku. Zdarec. Čau. Chci se tě zeptat, jak to máš v plánu, když skončí jako karanténa tak jestli máš chuť někam vypadnout. Žádná karanténa není, ne, kurva? No tak jako... Je nějaký lockdown, no. Do zemí, které jsou jako moc jich není. Já už to tady řekl asi 80krát, že poletím do Mexika.
do Mexika, já jsem teďka došel, takže sorry. V pohodě, v klidu, ale Mexiko je otevřený, takže zatím, Mexiko je zatím otevřený. A to je prostě Jižní Amerika, tak nebo střední, a tam jsem chtěl tak, jak tak, takže to je můj plán, no. Jinak těch zemí máš pravdu, moc není, no, kam se může. Jasné. A my momentálně Češi jsme prý úplně první, jakoby co se týče přírůstku, takže nás třeba dají na blacklist. Aha, jasné, no, jako, já si to tak myslím. Uvidíme. Nepřemýšlel jsi nad Portugalské nebo takto? Něco podobného, kde jako ještě v celku volno? No, já nevím, jak to je to v Portugalsku, ale moc tomu nevěřím, nepřemýšlel vůbec, tady v Evropě nikam na to seru. Jasné. Já chci někam do tepla, chápeš, teď v Portugalsku taky nebude takový teplo, v Mexiku bude krásně teďkon přes Vánoce. Jo, no. Potřebuješ nachytat nějaký vitamin D a takovýhle věci a nebejt tady v zimě, ještě když na tebe budou všude flusat koronu. Jasné. Mexiko je v podstatě levnější nebo stejně drahý jak tady, takže úplně ideální země na strávení zimy. Aha, jo. Tak jo, dobré, to jsem chtěl vidět. Díky, zarec. Jo, měj se, čau. No, mluv. Jaká je tvoj osobíbená drogost? Popřípadno se znáš groznárost, šfrajerost, tak čusost, javítkost, šukást, děvko, zakudvost, no. Ano? Haló, slyšíme se super. Slyšíme se. Měl na tebe dotaz, poraď mi nějaký super biznis, který by si ty rozděl v týhle době. Nevím. Nejvýnosnější jsou kurvy a zbraně. Ale to je jak nic. Zbraně jsou kurevsky výhodnější, ale jinak legální. Tak teďkon tady všichni mluví o kratomu, ale to jako... Hele, co já vím, tak teď jsou v tom ochranný pomůcky, ne? Lidi kupujou. Jo, to nevím, já to nekoukám. Respirátory a tak? Ale asi zůstanu těch zbraní, to bude lepší, tomu by... No tak zbraně se budou taky hodit ještě, jako první se nosí ochranný... První se nosí roušky a potom se nosí samopaly, tak to prostě bylo při všech krizích. No a pak se začne střílet teprve. No, ono se střílí až na konci, no, většinou, no. A to už není takový hezký, to už mi bude jedno, toho... No jasně, tak to už budeš ty za vodou, to už zarobíš a budeš pryč. A budu někdy třeba v Mexiku, v tom svém rezortu. Přesně tak, jako určitě tam se budou prodávat ty celý vlky, kdybys měl zájem, to ještě budeme všechno řešit. Jako na kryptoměny, nějaký taky tam budete prodávat svoje, uděláte. Na to seru. To dělal nějaký ten podvodník, ty vole, jak se jmenuje. Čmelák nebo nějak tak, on žije někde v Kostarice. A je to nějaký starý podvodník, co dělal nějaký Neuro Restart, tak on si tam založil vlastní kryptoměnu, je to podvod celý. Nevím, jak se jmenuje, o to možná natočím cestofilcky. Čmolík. Tak jo. Čmolík nebo tak. Takže tak a vydělal na tom aspoň něco na tom podvodu. No já myslím, že něco jo, protože tam žije v tom rezortu a občas něco sdílí. Jo, takhle. On na tom vydělal hodně, ale před pár lety. Hele, nevím prostě, měj se hezky zatím. Čau. No, zdarec. Proč nejde slyšet pořádně, ty voli? No, povídej. Ano. Naklíčni, tak pošli fotku někam. Jasně, tady týpek si prej vytetoval na klíční kost z Denu a poděkoval mi za to. No tak já se na to mrknu. Bitcoin taky, z Brně, já jsem v Brně studoval 3 roky, jsem tam žil. Jo, jasně, dáš si prostě něco a jedeš šalinou, do štatlu. Pošli mi fotku, dobrý, zdarec. Čágo. Jinak když tady vidím ty, teď na to seru, o kryptoměnách, tak jsem říkal, že budu na nějakým, já mu rád pomůžu, totiž se žene nějaký odběratele, kryptovláďa. On točí fakt docela zajímavý videa, mluví zprostě, což se mi líbí a celkově vypadá v pohodě, takže budu tam příští měsíc na streamu nějakým jako. Když teď se učím streamovat vlastně, tak budu na streamu tam. Takže tak, jdu zvednout tuhle píčovinu. Ano? No, zarec. Jsi Vítek? Jsem Vítek, tady Vítek, poradna. Ovno. Já jsem se chtěl zeptat. Měl jsem problém s alkoholem, byl jsem na léčení a rok jsem asi abstinoval. Mm-hmm. A za ten rok jsem
to asi litry kávy, pak jsem přišel na matečko. Uh-huh. To mě nějak moc nebavilo, objevil jsem kratom. Uh-huh. To jsem si tam trošku přidával. Kanu, do toho si objednávám tyho kvakva a takový věci. Co to je kvakva? Kvakva. Jo, kvakva, jo, jo, jo. To jsem ještě neskoušel, ale vím o tom. No? No, tak, zkouším to různě kombinovat. Jaký máš na to názor? Ale nevím. Já třeba, jako ten kratom mi z toho přijde jako jedinej, takový fajn, ta kana, já jsem to vyzkoušel, ale seru na to, mám to tady pořád, jako nevím, to mě zase tak na to, a ta kava, ta by mohla být dobrá, jako, ale já jsem to neskoušel, takže, ale to každý člověk, co mu sedí prostě, každý je jiný, někomu se dělá z kratomu blbě, někomu ne, někdo nemusí. Mě právě dobře, ty, že to dám tu kavu, takové euforické jsou. No tak vidíš, tak pokud ti to vyhovuje a neubližuje. Ale, viděl jsem tvoje video a ty jsi tam mluvil, že jsi to zkoušel. Jaký máš zkušenosti se štěpáním oproti pití kany? Hele, já jsem to pil jenom jednou a bylo mi z toho fakt blbě, jakoby i psychicky, jsem si to dával s Adélou. A potom mám tři extrakty na šňupání a ten jeden je úplně v pohodě, to je UC2. A potom mám další, který taky mi z toho nebylo dobře a ten jeden mi zase nepracuje skoro vůbec, takže tak no. Takže prostě to záleží. Asi, nevím, z toho pití mi to nedělalo dobře, ale to bylo jen jednou v životě. Dobrý, jdeme dál na další. Já si to asi tak, že to tak různě kombinuju, ale nemám z toho tu euforii právě. No. A co, nepiješ teda vůbec? Cože? Nepiješ vůbec? Ne, alkohol? Nemusím, ale... A máš se líp, bez alkoholu? Cože? Jestli se cítíš jako líp? Za ten rok, tyjo... cítil jsem se líp, ale furt mi něco chybělo, takže... Dobře. Věci, nakonec jsem se vrátil. Tomuto týpkovi něco chybělo, tak jsem ho típnul. Ne, bylo to v pohodě, ale už to bylo moc dlouhý, čau. Zdeno! No, čau, hele, můžu mít otázku? Můžeš. V který zemi se ti nejvíc líbilo a vrátil by ses do ní klidně znova? Ale takových zemí je hodně, jako. Já se rád vracím na místa, ale miluju Venezuelu z víc důvodů, už jsem to říkal a nevím, jako těch zemí je mnohem víc, třeba Madagaskar, taky to prostě znova a s kámošem, ale fakt tak, jako v Jižní Americe jsou všechny krásné země třeba, takže ono to je fakt těžký, no. Aha, teda to by se jako dovolat, to je a tady to furt pípá, tady to bliká jak mrázek ústředna. Já si jdu otevřít okno, protože mi tady je vole vedro. Nevím, asi bych si musel tak oblek, ale okay. To by bylo takový divný. Dobrý, zdarec. Pičo, mě se dovolat, to je těžký, no já jsem VIP. Takovýhle content, to nikdo jen tak nemá. To, někdo říkal, že to všichni kopírujou, ale ze zahraničí, já jsem tohle v zahraničí ještě neviděl. Já to viděl u toho. U Jiřího Lásky. A ten, to je taky borec, toho cením teda. Dobrý, už jsem zpátky. A je tady další volající. Haló. No, dobrý. Čau. Zdarec. Zdravím do Venezuely. Jo, zdarec, stranec, kejte pása, konča tu madre. Ty vole, jak se máš? Jak to jde tam? Dobrý, snažím se, co to jde, no, snažím se tady zarábat a dělat prostě něco pro lidi, abych jim zpříjemnil tu karanténu. Já jsem takzvaná mediální mrtka, je moje povolání. Jo, takhle. To je super. Tak to ti přeju hodně, tohle. Děkuju, jsi no, super. Tak mi přeji a podporuj mě, jak to jde, sdílej to, ukaž to bábě, podívej se na Patreon nebo někam a... Jo. Ale tak se měj. Pozdravuj manželku. Jo, děkuju. Čau. Zarec. Takže kolik mám lajků se podívám, to by mě zajímalo. Kolik mám fanoušků tady, nebo jestli jste všichni jenom ty lidi, co mě hejtujou. A moc ne, přidejte tam nějaký lajky, prosím. Dobrý, a máme tu dalšího volajícího, dovolal jste se do živého vysílání. Haló. No, co se stalo? Tady je Maďar. Hej. No, pamatuješ si, jak jsem tě chytnul tam ve starý roli? No. Se sklepal jak kundička. No, jako vždy, vole.
No dobře, tak co je za otázku? No, já bych se chtěl zeptat, jestli bude zase nějaký povídání s paní. Ne, no. S Českou. S jakou? Jo, s Českou? Asi no. Jo, no, jestli chceš, tak bude. A byl jsi někdy v Indonésii? Byl jsem v Malajzii pouze. Ahoj, tak to bys mohl do Indonésie, ostáš na sever. Sice tam to je jakýs hodně zelený. No, nechci zdržovat, chtěl bych ještě pozdravit tady Leteckou. Koho? A měj se. Leteckou. Jo, zdravíme střední leteckou školu. On ví. A kde ho? Hex Hoyl. Ano? Kurva. Vypni si to. Jo. Na toho seru, tady ten neumí volat. Když mi voláte, tak si musíte vypnout ten zvuk zadu, protože to je jak v mrázkém ústřednu, když si vypneš tu televizi. Ty vole. Pičo, tady je asi 8 telefonů, já bych potřeboval ještě další telefony. No mluv. Karovičku, slyšíš mě? Jo, slyším, pohodička. Já jsem se zeptat ke kolejím. Nevyhmátlo tě vedení, když si tam těžil krypto na pokoji? Nevyhmátlo, ale byla to prdel, protože já jsem tam těžil a bydlel jsem ve stanu, protože to dělalo hrozný vedro. Heleď, no to jsem... těžba věcí, ale jako záleží, co máš za stroje, ono to dělá potom bordel, ale my když jsme byli na jedných kolejích, tak tam bylo 5 pokojů a všichni jsme najednou netěžili, ale těžili jsme takzvaný zelený těžení, to znamená, že pěstuješ bylinky. A to je horší, protože to smrdí a taky nás nikdo nevyhmatal. Pohoda. Mal by ještě pozdravit? No, pozdrav. Já si dal bych pozdravit chlapce ze serveru myland.eu. Jakže? Ahoj Vítku. myland.eu. Dobré, zdravíme všechny chlapce a honimíry a termokamarády ze stránky myland.eu. Tak, ještě vám můžu ukázat kočku, jestli chcete. Si jdu uvařit čaj. Vykus mě. Tak ještě reklamní přestávka tady. Kdo chcete mě podpořit, tak dole máte odkaz na trička a na ponožky. A jestli jsou tu nějaký dívky, co mě sledujou a mají malé nožky, tak tady mám ponožky 39-41 a pak ještě 37-39 velikosti pro dívky. Takže normálně to mi napište když tak na WhatsApp a ostatní objednávajte dole v popisku jsou trika i ponožky. A já se jdu věnovat dalšímu volajícímu. Ano, dobrý den. Haló, dobrý den, volám s Vítkem. Ano, tady Vítek. Vítek? Vítek. Čau. Kočku mám doma. Já jsem se ti chtěl zeptat. Jo, no, můj. Ty když cestuješ někam ciziny, tak zkoušíš vždycky nějaký místní jako drogy nebo substance a tak? Vždycky ne, ale tak mnoho toho zase tolik není, víš, na tom světě. Jako lepidlo třeba nepotřebuju čuchat a ty lidi nejsou zase tak jako kreativní. No, ale zkouším, jako třeba když jsme byli na Madagaskaru, tak jsem vyzkoušel tu katu a takhle, jako já nemám problém. Takže vždycky, když někam zajedeš, tak si tak prostě zkusí. Jasně, to stejný jsem prostě třeba, když někde jedějí třeba toho pavouka, tak jsem sežral pavouka, no. Pavouka si sežral? Tarantuly, no. Co? No jasně. A byl dobrý aspoň. Jo, to je video z Venezuela, právě se jmenuje se to 3 dny pod kořenem. Sí kokos, tak to jsem ještě neslyšel. No vidíš. Pohoda, no. Sledujete někdo u OC? Tady, tak. Ale já pošlu lidem z klubu sráčů, že streamuju, oni to třeba nevědějí, mý kamarádi. Že co? No, že už tě asi típnu, už jsi velký proslov. Jo, hej, měj se, dobrý, čau. Ano? No, je tam Vítek, prosím vás. Tady je Vítek, ale tenhle to... Tady tvůj spolubydlící Standa, prosím tě, stíš si tam ty repráky, to se nedá. Pak jako bydlíme spolu, tak se podle toho zařiď. Ty vole, já na tebe Stando seru, ty jsi z toho Standa show, ne?
si myslím, ne, že když máš víc lidí na Patreonu. No jasně, ty seš ten, vole, ty seš ten spolubydlící Standa Show, co má na Patreonu asi 10 000 dolarů a myslíš si jako, že kvůli tomu tě budu respektovat. Ne, ne, na ne, tebe, ne, vole. Dívejte, Vítku, já jsem Standa, můj spolubydlící, já potřebuju, ať ti vypeště repráky. No, tak já ti teď oznamuju, že už můj spolubydlící nejseš. Dneska poslední noc, vole, poslední noc. Zmrt. Počkej, já ti chci ukázat, mám počku doma. Neboj se. Mám kočku, podívejte, mám kočku. Ano? Ty vole, ty řekneš, že nám ukážeš kočku a žádnou neukážeš. To kecáš, mám ji v ruce, ty vole, budeš mi ještě takhle urážet? Hovno, uka, nevidím nic ještě. Tak čum, přímo ti čumí do kamery, vole. A není to ta plešatá, já to ještě nevidím, já nemám rád ty plešatý, ty jsou hnusný. Ne, to je normální kočka prostě, domácí. Dobře, hele, ještě jsem se chtěl zeptat, já chci testovat, protože je, to je krásná. Kocour nebo kočka? Kočka. Hezká, hezká. Taková vaculatá, viď? No, svině, protože se tady vyžírá, protože žije se mnou a já se o ní starám pořád. A fetuje taky něco? Fetuje taky svítkem? Připadá mi, že jo. Je pěkná, hele, chtěl jsem se zeptat, chci cestovat, jo. Fujda, odporná, neuráží moji kočku. No, dobrý, ale já mluvím s někým jiným, mluv. A prostě při tom mluvě cizinky, tak v jaký zemi se byla, kde byly největší kundy, fakt jako prceny? Jako největší, jako s největším průměrem, jo? Jo, fakt, který jako byly nejhezčí, do kterých jako prostě... největší kunda. Přesně. O, hele. Zdena je fakt pěkná, ale ta je tvoje, ty ti nechám. Třeba ve Venezuele jsou fakt jako pěkný holky. V Kolumbii jsou podobný jako ve Venezuele. A tak, no, jako nevím. Nejlepší, okay. A tady v Čechách jsou pěkný taky holky. Jo, v Čechách jo, ale záznam bude, můžu se pak podívat záznamu, bude ale něco. Záznam, nechám ho tu, no, nechám ho tady. Super, ale si fan člověk, koupím si ponožky, nebudu zdržovat. Dobře, kup si ponožky, nezdržujte, kupte ponožky, ne, díky, díky, za ahoj, čau. Počkejte, já si vařím ten čaj. Takže si připravte zase nějaký to. Nějaký donate si připravte, nebo co to je a... Já budu pokračovat dál svým... Takže jaký si dám, na žaludok a čreva? Pičo, já nevím, jaký si dám. Asi hermánek, rumančík si dám. Počkejte vy, magoři. Dej, už jsem tam měl být 4 minuty, jako to je dřina tohle. No já už běžím, vole, furt mi někdo volá. Už jdu zpátky. Ano, tady Vítek. Hele, ahoj, rád čurám, když to pálí. Rád čurám, když to pálí. Dobře, takže tady pan rád čurá, když to pálí. Tady má někdo nějaký blbý názory zase v komentářích. Ale nevadí, každý má právo na svoje názory. A existuje droga, kterou si naskuzil? Ano. Zdar Vítku, neměl bys nějaký tip, jak zbalit holku? Měl? Tak povídej. Pošli mi nějaký donate a já to řeknu, já už teď dělám jen za donaty. Teď koukám, že tady je málo, ne? Hele, když budeš prostě, záleží jako na co jí chceš zbalit, jo? Jestli chceš zbalit jako na to... Na co? Nevím, na co jí potřebuješ, prostě jestli chceš, aby ti uklízela, nebo aby ti... Já nevím, čistila zuby, no tak, nebo co bych no to chtěl. No tak to máš na všechno jednu, ne? Na uklízení jednu, na čištění zubů jedno, že jo? No právě. Takhle. Tak třeba na sex, jak bys byl holku na sex? No tak to jí musíš pozvat na pivko. A já nepiju, tím pádem já jsem sexem měl už 7 měsíců, protože 7 měsíců nepiju. Ale jinak jí pozveš normálně na pivko a hodíš na ně nějaký forky, vtípky, trošku zamrkáš očima, něco takhle uděláš, šáhneš jí na nohu a je to. Ty vole, díky. Ale ty máš aspoň doma uklízeno, že jo? No to si kus, to jo, no. No ty vole, tak to je fajn, tak zdravíčku. Ale kdyby si viděl můj domov, tak by ses opíchal, no? Čau. A dobrý. Zdarec, co Belém, bydlel si tam díl? Hele, v Belému tam to není moc pěkný, tam jsem byl jenom chvíli. Ale lepší je ten Manaus, a Manaus je taky špína. To jsou velký města hrozně.
Tady ty města v Amazonii tam jsou hrozně velký a je to špína. Co ty kurzy španělštiny? Chtěli byste kurzy španělštiny? Sí, te quiero mucho. Bylo by to dobrý, protože sám bych se procvičil, já úplně nemluvím a je to na piču. Ahoj Vítku. Ahoj. Chtěl bych se zeptat, jaké máš zkušenosti s perníkem? Já moc nemám rád sladký. Ano, děkuji za odpověď. Není zač, dejte mi nějaký odběr, já chci vidět, jak tam vyskočí ta Zdena. Funguje to, mluví to, nebo funguje to, jak to má? Řve to? Já na tom makal dlouho, jako já to... No vidíte to. Je to hezký, ne? Pochvalte mi to. Ahojky. Zdar starý, prosím tě, abych měl takový jeden dotaz. Ano. Můžu? Můžeš. Prosím tě, aby si tě zeptat, jak zbalit nebo najít nějakou paní. Nějakou paní, prostě bych chtěl se zeptat, jak na to. No tak první je věc, že musíš být frajer. Protože paní mají rádi frajery prostě. Tak to jsem, tak to splňuju. Druhá a věc je, že musíš být tak trošku pičus. Aha. Ale jenom trochu, jako stačí. No a potom, jako je dobrý na tom internetu, já ji našel třeba na netu, jo, no má je na seznam, co jsem mi napsal, ona mi napsala, že jsem dítě, jinak paní teďkom bude slavit, asi za 5 dní nebo za 6 bude mít 39 let. 39? Tak jsem si myslel, že by se mohli udělat nějakou sbírku a koupit i nějaký dárek. To nebo, je nemohli, jo. A nebo že bych jim poslal prachy, jako, ale takovou, jako, tě nevím, co jí pošlo, protože to je za chvíli, ale bude jí 39, no. Aha, a ona má 2 děti? Ona má 4 děti. 4 děti? Se mnou 5 teda. Aha. A plánuješ někdy v budoucnosti navštívit nebo tak? Hele, nevím, protože já mám teď jinou paní a nevím, okay. Jestli je to dobrý prostě. To asi ne. Dobré, to je všechno, děkuji, že jsi to přijal. No, v pohodě, zdarec. Díky, čest. Teď jsem to někomu asi típnul. Ano, u telefonu Vítek. Ahoj, Vítku. Měl bych dvě otázky, můžu? Můžeš, otázky dvě. Zeptat mě strašně mrzí, že jsem se nedostavil teď na ten svůj sraz na Máchač, jak jsi byl. Budeš ještě někdy si dělat vejlet na Máchač? Ale nevím, já jsem měl zrovna kolem a napadlo mě, že to je skvělý nápad se vykoupat a hlavně jsem tam potkal ty týpky. Ale kdo ví, když pojedu kolem do Vrchlabí, tak bych se tam stavil, víš, já jezdím občas do Vrchlabí a to je po cestě. Okay. Ale kdybys dal někdy jako vidět předem jakoby dřív, tak bych byl strašně rád. No jasně, to byla taková nárazovka, no. Já jsem právě koukal, to bylo super, to jsem byl rád. Hele, a ještě bych se chtěl zeptat, jakoby, jakou máš nějakou jako fakt jako nejoblíbenější drogu, kterou jsi jako fakt užil, třeba ten, jako ten stav, ten trip, nebo tak? Nevím, tak jako užil jsem si toho jako hodně, takže ono to je takový, jakože je něco nejoblíbenější, protože všechno má něco prostě, no. To je plusy a minusy, chápu. Takže tak já to nějak nepřeháním, já si teď fakt užívám. To, že dělám tady ty píčoviny, točím na YouTube a neužívám toho tolik, takže jsem v pohodě, protože už jsem si toho užil dost, takže pohodička, ale jinak jako nejoblíbenější fakt jako nemám, no, co bych řekl, to je kurva nejlepší. Chápu, ok, tak jo, tak díky moc. Nic se hlavně nemá přehánět, ale dobrý, zdarec. Díky, pozdravuj Zdenu, měj se, čau. Zdeno. Zdeno. Ty pičo. Řekněte mi, jestli jste na YouTube někdy viděl takovouhle píčevinu, že by někdo někomu furt volal a on mu odpovídal, já to vidím poprvý. Zdarec Ranec. Čau Vítku, moc tě ceníme, hlavně Zdenu. Jo, Zdena, dobrý. Otázka, jak zní otázka? Jestli Zdenu můžeš najít do 4 minut. No to nezvládám, já to nezvládám prostě, já už teď mám večer, já za chvíli půjdu spát. Magor. Za chvíli půjdu spát, takže já to nezvládám. 4-1, 4-5. Pičo, tak tady to jsem nedal. Hele, nikdo nevolá. To jsem si chtěl oddychnout trošku. Zprav si členstvo. Hele, tulipáne. Dobrý nápad, spravím si to, protože, jak říkám, mě ty reklamy úplně zablokovaly, nedávají mi nic z reklam a to mě nasralo, takže si spravím členství, takže kdo mě chcete podporovat, potom dobrý. Co se ti líbilo, povídej. Jak jsi tam ukazoval, jak tam seš v těch prvních videích? Jo, to se mi taky líbilo, no, a teď jsem nasral do krabice a zakopal jsem to, takže těž se ve čtvrtek, skutečně, a to uvidíš čím, je to krásně zpracovaný.
A už je to zakopaný, ale každopádně ve čtvrtek dostanete další indicie. Super, super, super. Tak budu se těšit. A kolik musím poslat, abych dostal indicie? Musíš poslat buď telefon nebo grafickou kartu. A kdy bude ten sjazd v Brně? Jenom se chci tak zeptat? To jo, tak teď je zakázaný shromažďování, takže... Ale tak ten sjazd v Brně už měl být tak 2 měsíce dozadu. No já pojedu za Matrixem s Týlem dělat rozhovor. A ten bydlí v Hrušovaných u Brna, jo? Takže to nějak spojíme. Jo, tak to nějak uděláme. Dobře, měj se hezky. Tež píčo, Brno mi zůstalo v těle. Zarec, to vám řeknu, já jsem byl jednou na policii, jo? A oni, na to, že bydlíte, na to, že jste jako ze Sudet, tak mluvíte dobře po moravsky. A já, co ty píčo, to fakt si myslíte? Táš se už po desátý, na co se ptám, běž do... Už mě neurážej. A nebo to říkáš někomu jinému? Ahoj. Kurva. No? Ne, no, Hele, donutil jsem se k tomu, no ani ne, tyjo, ale sám prostě se mi to nějak přišlo, já jsem si pamatuju, že jsem byl jako, když mi bylo těch 18, tak jsem říkal, ty vole, já možná budu hulit do konce života, fakt si to pamatuju, jak jsem si to jako tak říkal v hlavě. No a když jsem byl na vejšce, tak v prváku, v druháku, já jsem bydl s takovým huličem s kuřkou jak svině, takže jsme hulili skoro furt. No a pak ve třetíku jsem prostě tak nějak přestal, hulil jsem hodně málo. A pak postupně skoro vůbec, jenom třeba občas s kámošema nebo tak, takže mě to přešlo samo, no. Když mi bylo 22, tak jsem třeba vůbec nepřemýšlel, že přestanu hulit, no. Dobrý, taky se měj, díky za otázku. Ahoj. Ahoj. Dovolal jsem se Vítkovi. Jo, tady Vítek. Ahoj Vítku, prosím tě, já bych byl rád, aby si ze své pozice posilněné dokázal nějak mladým vysvětlit hrozby pervitinu. Je to hrozný, co vydám za malý smažky na ulici, je to fakt hrozný. Máš pozici, máš nějaké jméno, autoritu, tak zkus toho využít. Ono jim to nepomůže, ale moje pozice je, že nemám rád pervitin, taky. A potlač to, piko, jako Tam bych ho měl potlačit, do rypáku nebo piku, co? Ne, ty už jsi jako, vole, něco jak babiš, vole, že jo? Takže ty musíš... No, prostě tak já to říkám lidi... ve všech videích, já říkám, užívejte různé věci, ale pervitin je prostě nuda, ne nuda, droga prostě na hovno, špatná, nemám jí. Já to vím, no mě povídej mě, něco mě o tom povídej, Vítku. No já jako se o to ani moc nezajímám, každopádně můžu o tom udělat teda nějaký edukační video, protože mám tady i příručku, drogy, mýty a realita a můžeme se podívat, co tu píše o pervitinu, já vám to neřeknu. Jak no počkej, ale já bych to viděl spíš na nějaký video, ne zase, jakože video. Jo, on má teda po, jak odhalit braní drog. To, že dítě bere drogy, nemusí být alespoň z počátku vůbec nápadné. Přesto existují signály, které napovídají, že něco nemusí být v pořádku. Důvody potíží mohou být i jiné, nemusí jít zrovna o drogy. Přesto je dobré o těchto věcech vědět. Zde jsou některé příznaky, které bychom si měli všímat. Problémy ve škole. Ztráta původních zájmů. Změna přátel a party. Změna chování. No a 9. bod je nález stříkaček jehel a drog. 10. Stopy po injekčním vpiku na končetinách. No to musíte říct komáři, ne? A kurva. Tak ty vole, mě neprozvání, ale volej, ne? Oni neumí ani telefonovat. Smažky samé, no je to špatný, že tu smažky, ale já se snažím je aspoň nějak trošku vzdělávat, aby nebyly zas tak jako úplně vymatlaný, no. Ale tak aspoň se nějak tady můžeme o něčem bavit, dobrý. Kurva, to smrdí jak květák, ten čaj, co to je, to by mělo být heřmánek. U mě smrdí ruka. Darec. Hele, chtěl jsem se tě ještě zeptat na jednu věc. Zkoušel jsi někdy šalvě divotvornou? Ano, zkoušel. Hodně dávno, to mě bylo tak 16. Na to říkáš, jako. Já jsem to měl jednou. A ty vole jako masakr, ani se to nedá popsat jako slovama. Ale jeden z nejsilnějších mých stavů halucinogenních, no. To bylo dobré. No, já jsem jako byl z toho v piči úplně. Je to velmi silné, no. My jsme to zakouřili. No, meze skleněnky, ne. Prvně dal kámoš, dal šluka, vole, pičo, to normálně vyfukoval. No, je to drsný prostě, ale prostě nemám teď na to čas. Užívej si šalvěj všechno, je to síla, no, je to tak. Je to... Hele, tady se někdo ptá, jestli jsem byl v Tajsku. Byl jsem v Tajsku, no, kdysi dávno. Chang Rai, Chang Mai a potom Kochang a tak. Bude těžký držet se u pika před závislostí?
Asi jo, já nevím, já to neskoušel. No Monero, teďko nevím, ale teď docela povylezlo, nedávno. Já už to chci pít. No, zdarec. Ej, čus Vítku, prosím tě. No, aho? Povídej, povídej. Prosím tě, chtěl bych se tě zeptat, co děláš, když na tebe přijdou nějaký depresivní stavy? Máš nějaký tip, jak se vypořádat, třeba jestli jsi někdy měl depresi, jak pravou depresi? Moc nemám tip, protože ono to je těžký, prostě je to komplikovaná věc. A někdy prostě, když jsi v pořádný depresi, tak ti nepomůže vůbec nic, asi prostě v piči. Zažil jsem to taky a teď poslední dobou, asi díky tomu, že jsem nechlastal a tak, tak je mi trošku líp, takže teď si užívám docela života, dá se říct. Jo, jo, tak to ale super, vyloženě typ jako nemám, každý ti řekne, vole, jdeš do přírody, a když jsem byl depresivní fakt hodně a šel jsem do přírody, tak mi to ani piču nepomohlo, mohl jsem nachodit pár, klidně 20 kiláků a piču z toho. No právě, že nějaký lidi si myslí třeba, že to přejde za 3-4 hodiny, ale ono, když máš pak ten stav několik dní v kuse, tak no, se nebo to třeba už 4 roky, tak nedá, no, ale není to snadný, no, já to znám taky na sobě. Jo, jo, a myslíš si, že to odezní jako samo po čase, některý no, tak tyhle stavy, nebo že jako, musíš něco? Nevím, no, já jsem byl dřív mnohem víc, no. A tak, teď mi píše Adela, jestli jsem spokojený, jestli mě to bavilo. Tady ten, jestli mě baví tady ten stream, víš. Heleď, s depresem já lidem nepomůžu, protože každý to prožívá prostě jinak, je to těžký, mě taky nikdo moc nepomohl a vždycky mi říkali přesně tady to, běž do přírody, vole, máš všechno, máš tady to, tady to, tady to, tady to, musíš být šťastný, vole, nechodíš do práce a já jsem řekl, stejně jsem piči. Takže tak, dobrý, jo, no, nejsem hezky, je to těžký, ale boju. Každý se musí asi najíst svoje, no, dík je moc. To tak, no, ale někdo právě, když je v piči a má to geneticky třeba, tak prostě, a děláš sebe líp, tak prostě máš depresi, no, klinickou, to je špatný. Ah. Ahoj Vítku, zkoušel jsi DMT? Ano, zkoušel. Dobrý večer. Haló? Haló? Co se zaměstnávat, kluku? No já se zaměstnávám právě dost teď. No dobrý, povídej. Jo, jo, čau Vítku. Já jsem si chtěl zeptat k tomu zakopanému hornu. Ty jsi tam dával to číslo, tak já jsem tam posílal ten mail, nechci žádný rady. Já jsem tam psal ten e-mail a oni mě nějak zavolali o nějakým obětí, odnětí svobody, nevíš co to je. Co? Jo, to je obětí, to je taková součást naší hry, no. Jo, tak děkuju, víš, to znamená, chtěl, že jsem si říkal, že konečně nápověda, ty vole, že jsem jo, to je takový zajímavý, no, je to takový vystoupení z komfortní zóny, dá se to nazvat. Uvidíš, oni přijdou potom, jo? Oni přijdou, takže to vidíš. Dobře, já děkuju strašně, no, chtěl jsem říct, že pokračuj v té odběr, že hodně přání a že jsi fakt skvělý. Dobrý, čágo. Jak hodnotíš tajský holky venezuelský? Já jsem to říkal v tom streamu se Sinajem a žádnou šikmou okou dívku jsem jako takovou vietnamskou nebo takhle, nebo Asii nebudu, nevím jak se mu říká, jsem nikdy neměl, ale jinak, kdyby jste někdo chtěli celý ten stream od Sinaje a dáte mi dolar na Patreonu, tak tam je v dostání, u něj to je třeba za 5 nebo já nevím, jenom tak, kdyby náhodou to někdo chtěl, já nevím, co tam bylo navíc. Ahojky. Zážitek z cest. Hele, to je taková otázka, co mi dávají furt a já nevím, protože já si vždycky vzpomenu třeba na něco, že to bylo brutální. Líbilo se mi, jak jsem utíkal před tím teploušem, skočil na kamion, byl jsem v té vazbě. Ale bylo toho víc, to bylo jak jsem chlastal s tím týpkem, jak jsem měl stopem a chlastali jsme spolu. Pak nás zastavili policajti. Jo, takové zážitky jsou nejlepší, já jsem spal když u něj, víš co? A ráno mi jeho máma dala čaj a hned jsme začali chlastat znova, no. A přijel jsem asi 500 kiláků s tím třeba, nebo tak. Jakože se ti podařilo chytnout. No jasný, já bych na něj chlastal, on jel akorát z práce, to se jmenuje Besip, výukové video Besip, napiš. Tak nějak se to jmenuje. Alkohol za volantem, a je to na mém kanále. A já jsem se tě chtěl ještě zeptat, jestli jsi měl bad trip? Heleď, měl asi, ale no, jako já nevím od kdy se to hodnotí jako vyloženě bad trip, ale měl jsem, no. A jak jsi zvládl, nebo jestli no, tak bys ho nějak dokázal trochu popsat, vím, že je těžké popsat. Každý backflip jednou skončí prostě, no jako to se těžko zvládá, když jsi v tom stavu, protože se to těžko, nevím, jako nemám na to odpověď. Musíš okay, prostě, jako jaký je základ, že dnes musíš si uvědomit, že tvoje myšlenky nejsou ty, to znamená, že když máš ten backflip, tak musíš jakoby se od toho odprostit, ale to se lehko říká, okay. Čágo. Tak, co tu máme dál?
Jaké náboženství převládá v Jižní Americe? Křesťanství, hlavně katolická víra. Jak to máš s Adélou, jste ve vztahu? Nevím, ona nemá Facebook, takže si nám nemůžeme dát, že jsme ve vztahu. Haló? Ahojky. Ahoj. Slyšíme se? Slyšíme se, já tady kontroluji jenom něco, že mi zde nazakrývá obličej, ale dobrý, povídej. Jo, ahoj, prosím, promiň, že otravu, já jsem se chtěl jenom zda, jestli jsi někdy šňupal koňský sperma. Děkuju. To je jasný, no, to je dobrý na pleť. Ano? Haló? Vítku? Tento stream ti moc psychicky nepomáhá. Proč jsem jako? Hele, jak se máš? Dobře, jenom mi tady někdo píše, ale já nevím, komu to píše. No, já teď tady pracuju, no, tak co chceš, máš nějakou otázku? No, tak mám otázku, no. Co si myslíš o tom? O YouTubere? No, ne. O rapu. Si máš rád rap? No, mám rád. Dáváme rap o rapu. Máš rád rap, jo? A nějaký český old school, Separ? Old school, no. MC Kašík. A nebo Divoký západ. Jo, tak pojďme spolu chrápat. Je tam mají dobrý rapy na Divokém západě. Ty vole, zavolejte mi někdo, kdo má IQ aspoň víc než 83. Prosím. Hej, Martin nekvapil, proč to mrdáš? Haló? Ahoj. Čávičku, hele, já se tě chci zeptat, jaký máš názor na pervitín a jestli jsi někdy užíval pervitín? Ne, neužíval jsem pervitín, nemám rád pervitín. A proč? To je super droga. Nevím, přijde mi to takový prostě typický český honziky. Jako jo, když na to máš hlavu, tak... A na to nemá nikdo hlavu, když je to pro český honziky, já nechci být nějaký obyčejný český honziky, fuckin. Dobrý, až taky mluvíš? Si, no, quiero. Super, tak jo, měj se, díky, čau. Ahoj, měj se. Proč tam volá 90% čuráku? Nevím, nevadí, já jsem tady pro všechny. Čau. Ahoj. Chtěl bych se zeptat, jaké mám zkušenosti s AI-láskou. S autama, jaký mám zkušenosti? Další volající. Čau, viděl, prosím, díky, že jsi říkal, že jsi říkal něco se zlatem, že máš investovaný, nebo něco? No, ty vole, nemám moc zlata, no, ale nějaký jsem přemýšlel, že bych si koupil, že to je takový hezký, že máš tu cihličku, že se s ní můžeš mazlit a tak. Jasně. Každopádně teď je docela drahý, no, měl jsem to koupit já, dřív. Já tohle právě dělám, tady s tím nechceš se ze mnou spojit, aby to možná mohlo bydnout, tak za to, já to dělám. Že si spoříš vlastně za to. Já to znám asi, to co děláš. To se jmenuje... Jo, jo, tady byl týpek, co to taky o tom říkal. Že no, si můžeš spořit takový průběžně. Dobrý, já vím, o co jde, ale teď na to nemám čas. Jasný, dobrý kámo. Zarec. Ty vole, Sprite se sirupem nakašil, co to je za sračky, já nepiju sladký limonády, to je nezdravý. No, povídejte. Ahoj. Prosím tě, chci tě zeptat. Sakra, teď tě neslyším, no, povídej. Hele, já jsem o tom už chtěl natočit, jenže je to věc, kterou jsem nikdy nevyzkoušel a zároveň mě ani moc jako nebere a já radši točím o tom, s čím mám nějakou zkušenost, no ale možná to udělám, no. O čem? Jo, určitě to je v plánu, protože okrát tomu už jsme se tady na streamu bavili, když se podíváš ze záznamu, tak uvidíš, ale určitě budu točit video o tom. Takže jo, takže se měj, není zač. Jo, je to Golden Gate, no, asi. Co tam bylo za dobylky? Ahoj. Čau, hele, prosím tě. Jakou nejtvrdší drogu, jakoby, s jakou nejtvrdší drogou máš zkušenosti? Asi nějaký kořen, to je tvrdý jak svině. Když to musíš nastavovat. Cože? Kořen paní Zdeny. Jo, a jaký jste si tam měl stavit? Dobrý. Jo, bylo to v pohodě, jo? Nebo neměl jsi nějaký jako špatný... nějaký bad tripy nebo tak něco. Všechno je krásný a v pohodě. Jo, dobrý, tak život jo. Život je sluníčko, jedno velký.
Můžeš pozdravit, koho chceš. Jo, zdravím ještě Fatka Music a Smokers, díky. Jo, zdravím Fatka Music, motherfucka. Český Honzíky, fucking. Zdar. Zarec. Tak co, kdo mi dá teďkon oběr? Jo, dobrý, Radek Schulz, dobrý. Ještě to můžete nazdílet všem kamarádům, protože já to za chvíli vypnu. Ještě to nebaví. Podívám se. Zdar, zdar Vítku. Zdarec, ahoj. Chci se zeptat, ty vole. Můžu lisohlávky normálně utrhnout v lese a můžu jí sníst? No jako můžeš, proč by ne, jako, myslíš, že patří někomu? Cigáni kladou houby. Ne, jako, jestli to musím sušit, jsem myslel, jako nemusím. Ne, lepší to je nesušit. Lepší je to nesušit, no my to řešíme s kámošem právě zrovna. Ale myslím, že tam probíhá nějaká dekarboxylace a tak, ale normálně můžeš to žrát přímo v lese. Dík, tak dík, zdravím, zdravím Vítku, cením videa. Zdarec, čáko. Teď jsem to někomu típnul. Jinak ještě dávám znova reklamy, kdybyste někdo mě chtěli podpořit, tak dole jsou ponožky a trika odkaz a holky, které mají malé nohy 39 a 41 nebo 37 až 39, tak mi napište na tohle číslo, na který teď lidi volají, ale na WhatsApp. To je takový firemní WhatsApp, jo? A někdo mi dal tady sdíl... No, zarec. Ahojky, ahoj. Já bych se tě zeptat, nechceš někdy přijet, podívat se do Karaně? Vole, do Kadaně tam mám jednoho kámoše, no, jmenuje se, pičo, jak se jmenuje? Skuhry, Skuhrovec. No, neznáš? Mě něco říká, no. Tak byl bych rád, kdybych natočil video v Kadaně, někdy máme tady nejužší uličku. Takový pankáč to je. No, a ještě pak jeden dotaz, a jestli bys mohl pozdravit kámoše, tak nejdřív toho kámoše, protože... No, zdravím kámoše teda, zdravím kámoše. Všechny kámoše zdravím. Koho? Mate z Blitka. Mate z Blitka? Ano, a jestli jsi měl někdy Zaldiar a whisky dohromady. Ty vole, nevím, co to je Zaldiar. Už mě to nebaví, ty vole, nějaký, co mi to tady říkají. Jo. Ano, ahoj, zdravím. Pičo, vypněte si ten zvuk. Aha, tak to bylo skvělý. Ano, zdravec. Ale když mám zavolat někdo z dnešní IP, tak já volám, já mám IP 112, asi myslím, že to bude... Kolik? 112? Je to tak? No, tak to je ještě docela, to je v pohodě, to tak je, takže co mi chceš říct? Ale já jsem se těšil, že se tě to baví ten stream. Ale jo, jako jsem v takovém zápřahu, ale jinak jsem spokojený, jenom mě je trošku vedro. Mně přijde, že se hodně lidí z toho dělá srandu, jak bez toho. No, oni dneska jsou lidi, oni jsou hrozný, oni neberou nic vážně, ale ono se jim to jednou vymstí. Ale mi to nevadí, já jsem tady pro všechny, i pro negativní lidi, protože já se jim snažím nějak pomoct v životě, takže i když si z toho dělají srandu, nevadí. Ale Vítku, ještě jsem se chtěl zeptat, jestli se někdy budeš žvejkací tabák a co na to jako říkáš? Ty vole, žvejkat, možná ani nikdy v životě. Měl jsem ty nikotinový žvejkačky jednou, to si pamatuju. A potom jsme šňupali tabák ještě na základce, ale jinak žvejkací, jo, ty vole, možná nikdy. Mě to nezajímá, já nemám rád tabák celkově, takže tak. A jak je možný, že se potom jako někdo pobleje, by mě zajímalo, když třeba si být. Nevím, tak někdo se pobleje i pokratomu, někdo ne, víš, to je různý. Jo, a jako já, když se to jak jsem vždycky, jako jaký to roce. Prostě se ti chce blejt a vybleješ se. Ale pobleje se někdy po alkoholu, třeba, by mě zajímalo. Jo. Ano? Jestli se někdy pobleje, jako po alkoholu. Haló? Haló? Teď na tebe tak koukám, protože tě je docela, teď si říkám, jak tam je možnost komentovat ty lidi, vole. Já taky rád cestuju jedno s druhým, takhle nastoupají do druhým. Kdyby si mě někdo zeptal na to, jaký mám názor na auta, tak nevím, co jsem udělal. Sorry, to je jenom taková kulturní vložka. Víš co, ty mi připomínáš toho? Ty mi připomínáš toho, jak se jmenuje Staníka? Jak se mám? Mám se dobře, hele, tady ještě mluvíme, víš, můžete si pokecat tady spolu, protože tady jsou dva lidi. A co jinak, odkud seš, nebo co? A já jsem myslel, že mám tobě, cože? No ty voláš mě, to jo, to jo. Haló, co se stalo? Slyšíme se? Jo, slyšíte? Jo, super, super. Ale... Jo, já jsem se chtěl zeptat, kolik stála ta pláštěnka, co máš na sobě?
Nic. Jsi dostal zadarmo? No jasně. Já jsem influencer a dostávám věci pouze zadarmo. Ty jo, ten týpek si tam honil. Vypnem ho. Nějaký Slovák si tam honil. No dobrý, povídej. Ale ohledně těch kurzů španělštiny, jak jsi říkal, plánuješ to nějak reálně? Že bys třeba, nevím, dělal i videa o španělštině nebo o jazycích, který třeba znáš? Hele, asi, jako já právě první jsem si říkal, že to dělat nebudu, protože bych akorát lidi naučil třeba něco špatně, protože já se sice domluvím, ale druhá věc je zase, že umím ty fráze, které se používají v Jižní Americe a že by to byla i prdel, takže když o to bude zájem, tak to asi začnu, no, španělsky s Vítkem za 4 minuty se to bude jmenovat. A tak to je super, to bych byl rád, cením. Tak uvidíme, no, že bych třeba říkal takový ty fráze, které se tam používají a tak něco, aspoň bych se sám procvičil. A co ještě třeba umíš za jazyky? Hele, já neumím skoro nic, plumím prostě anglicky, španělsky, trošku turecky, potom ty srbsky, parusky. Izvinite, vy paní majete parusky? Da, nemnogo, suka bliať, pizdec. No. Takže tak od čeho něco? Srbský jazyk? Koho? Srbsky jsi řekl, že umíš? No, protože já jsem studoval na Slovensku a ono to je podobné jako všechno, ale neumím, ale pamatuju si, mě někoho stopnul, on jak umíš tak dobře po srbsky. Ono to je stejný, srbština, chorvačtina, to je podobný jako. Je to jiný, ale podobný. Jo. Chápu. Chladná piča, chladná piča. Chladná piča, ano. To znamená, víš co? Jo, to znamená studené pití. Ano. Takže se mě hezky a díky za zavolání, zdarec. Tak, já vím, kam je teď čas jít. No, jako nevím, jestli se v nich vyznám, teď už je těch nových kryptoměn tolik, že bych se z toho opíchal. Já jsem ze staré školy ještě. No, povídej. Preferuju Trezor mám, no. Jako je to bezpečný, ale když už do toho chceš pár tisíc investovat, tak stejně ten Trezor se ti bude hodit třeba do budoucna. Takže je to lepší. No tak zlatoho nedožene určitě, ale potenciál podle mě má. Ale nerozumím tomu, ale. Nerozumím tomu. No to stříbro je zajímavý, no já jsem o tom čet a sledoval, ale nerozumím tomu, ale to se musíš ptát na jiných kanálech, ale. Ale zajímavý, no. No já se vyznám ve všem možným, to jo. Dobrý, takže zdarec. No, povídej. No, už jsme spolu jednou mluvili, já stál na kanu a tak. Hele, znovu voláš, jo, to já nevím, jestli tady může být povolený. No, dobrý, říkej, mluv. Mě by zajímalo, jestli hodláš natočit nový díl Setujeme s Vítkem ohledně nějakých neznámých látek, které jsou dostupné v České republice, jakože v lesích a na loukách a podobně, co se dá nazbírat. V lesích a na loukách? Hele, nevím, teďko vyjde v neděli Setujeme s Vítkem a pak se uvidí. No, co tě zajímá? Nezajímavé insolávky a takové věci, ale v podstatě různý bylinky a podobně. Jasně, uvidíme, jo, takovýhle bylinky a třeba i tyhle nějaké doplňky, tak to o tom jsem taky měl v plánu. Jako je ashwagandha a tak, takže možná budu do budoucna. Jo, dobrý, měj se hezky. Dobrý, díky, čau, čau. Hele, diplomku jsem psal vlivu na obsahové látky v konopí, nebo něco takového se to jmenovalo. Vliv, vnějších vlivů možná, nebo to, nevím, vole. Ano, tady Vítek, u telefonu je Vítek. Zdarec, ale prosím tě, vysvětli tě zeptat, jestli jsi kompletně vyměnil jako matečku za kratom. Ne, to je něco úplně jiného, já teď piju jenom moje kafe, no, jsem se dal. Jo, jasné. Začal jsem pít kávu. No a stojí ten kratom za to? Jak to s tím je? Já to mám rád. Máš to rád, jo. Jakoby já občas. Jsem aktivní hulič a přemýšlím, jako jestli do toho víš, a to přešel, ale... Nevím, no já jsem třeba se bavil teď s těma klukama v doxech a oni říkají, že to kombinujou. Že nepřestávají hulit, ale že pak to hulení je pro ně prej lepší, že jim to víc chutná a tak. Jo, fakt? Nevím, no to říkali oni jako, já nehulím, takže nevím. To by mohlo být fajn, to... Jo, no jasné. No tak já bych to zkusil.
že je fajn, že to sdílíš, hele, motivačně cestovat, jsi fakt borec. Tak to díky. To je tak. A hovno budu hledat, hele. Jo, to je... Jsme na to ready. Jo, super, tak se těš no, na indicie, těš se na indicie. Zdarec, sranec. Hele, za 5 minut končíme. Museli byste mě jedině donutit, pokud nechcete končit. Já to už 3 hodiny streamu. No, co? No, čau, hele, chci se zeptat, plánuješ zařadit Grónsko? Tyjo, Grónsko to je zrovna zajímavý, no. Hele, super země, doporučuju všema 10. Jo, si tam, jo. Jo, hele, byl jsem tam dvakrát a všema 10 doporučuju. Jo, to je zajímavé, já moc na ty severský celkově na tu zimu úplně nejsem, ale Grónsko určitě. Hele, ono, když tam zajedeš třeba konec září jsem tam byl, tak je tam nádherný počasí. Jo. Tak jakože normálně v klidu 20 stupňů, záleží kam, ten začátek Grónska si mute a tak. Tak ideálka, pak samozřejmě čím jdeš dál, tak tam je větší kosa, ale oni tomu říkají takový východní pobřeží, teď těm spodním zemím, spodním státům, městům a fakt jako pecka, doporučuju. Dobrý. Jen tak jako cestovatelský tip, měj se, čus. Super, díky, konečně někdo taky normální dal nějaký tip. A ne furt nějaký píčeviny, jsem zkoušel hulit před Kratomem nebo po Kratomu. Já vám na to seru na nějaký hulení před Kratomem, po Kratomu. Devetku? Ahojky. Čau. Já jsem se chtěl zeptat, jestli máš plán nějak tunit toho malucha, co teďka opravuješ. Ok, já na něm jako nepotřebuji nic moc vytunit, on je vytuněnej dost, ale ještě nějaký úpravy, budu si tam dávat sedačky nový. Jiný, protože mi bolí záda, dám si tam nějaký pořádný sportovní a... Ještě pár věcí, tak my plánujeme expedici maluchem do Kundy, takže samozřejmě, že budu dělat ještě expediční úpravy, to je jasný. Takže jo, a budeš tam dělat spoiler. Tak bez spoilerů bych nevěděl, to je jasný. Dobře no. Tak díky a čest. Zdarec. Hele, já už na to asi seru. Ještě se mrdnu tady. Tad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 
Ahojky. Starec, Hranec, Vítku. Zarec. Jsem tvůj fan za velký. Chci se zeptat. Čukal s paní do prdele? Ne. A Áďu? Taky ne. Tak jo, to je dobře asi všechno, co se uděl vědět. Dobrý. Děkuji za otázku. Ty vole, nevím o žádných drogách na netu ke koupi. Ano, ahoj, ahoj. No, povídej. Nazdar. Hola, nějaká holka volá. Někdo tam je? Já nejsem holka, ale to nevadí. A tady je nějaká, ale, nechce se ukázat. No, ale určitě tam bude. Ale jenom dva typy. Není holka, ona mě podělala. Dalekého Slovenska. Počuvaj, otázka. A druhý, když budeš chtít kupovat zlato, tak popřemýšlej i nad mincema. Oni mají i sběratelskou hodnotu, co razí, či nebo. To je všechno, dělej, co děláš, baví mě to. Zdar. Tak, tady jsem ten první, co volá. Jo, dobré, počúvaj, už počúvam, už som tady. Á, super, tak mám stream asi opoždený. Najmo, to je ten celý opoždený. Otázka, rozdíl medzi Vítkem teraz a Vítkem pred prvým čurákom z Krebiku. No tak sem ty vole mnohem starší čurák teďkon už. Nebo já nevím, jak je to dlouho, 3 roky možná, nebo já tak nějak. No a jak ale jinak jsem se jako nějak extra nezměnil, mi přijde jako, jsem pořád podobný čurák, jenom
Samozřejmě dělám jiné věci trošku. No. Tak hodně síl do dalšího cestování, doufám. Jasně, díky, zdarec. Nevím, proč jste měl takovou pěknou holku na tým videu a seš nějaký ten. To mě podělalo, on tam měl ženskou, ale je to nějaký honimír. Takže jdeme na to. Čau Vítku. Ahoj. Já bych se chtěl zeptat, jestli plánuješ tu cestu do toho Mongolska tím maluchem, třeba příští rok nebo něco takového. Hele, zatím první se jede maluchem do Kundy, což je vlastně testovací ta. A potom se uvidí, jako nemám ještě žádný další ambice, protože se uvidí, jestli do té Kundy vůbec dojedeme a jak to vyjde. Jo, hele, Vítku, už jsem já o tom točil. Já mám jednu takovou tmavší holku, jakože ona se jmenuje Jasmin a ona je jakoby z těch jihoafrických států, ne? Nebo nějak tak, já nevím odkud. A jestli máš nějaký tipy jako na ty tmavší holky, jak na ně, nebo jsou stejný jako ty bílí, nebo... Musíš jim dát trošku kratší řetěz z kuchyně než těm bílým. Oni jsou silnější totiž. Když jsou úplně černý? Když jsou úplně černý, no, taky musíš trošku natřít na bílo, jako jenom pár částí. Super, aby byli vyrovnaný. Tak jo, tak se mějte. Měj. Kde je Kunda? V Estonsku přeci. Takže, řekněte mi. Nazdar! Zárec, sranec. Ale prosím tě, já si pošlu nějaký donate, asi sám tady si pošlu donate. No? Já bych se rád zeptal, jestli jako taky plánuješ tu kameru jako na tu hlínu s tím hovnem zakopaným. Nemám na to prachy. Aha, okej, okay. A budeš to nějak jako jinak řešit, nebo to tam prostě necháš? No, budu to řešit jinak, seženu tam někoho, kdo bude psát toho telegramy asi, nebo já nevím ještě, to musím vymakat, ale každopádně zatím hovno už je zakopaný, to je stoprocentní. A zbytek se dozvíš všechno ve čtvrtek jako, to samozřejmě se dozvíš víc informací, Vítku v cestopis, dej odběr, zvoneček teď právě, pokud chceš vědět všechno. Samozřejmě, pokud chceš vědět všechno o hovně. Kurva, kdo tady zase volá, kurva. Ok, hele, tak dík moc, určitě se zapojím do soutěže a pozdrav mě Maxe, Zbyňka a Honzana. Zdravím Maxe, Zbyňka a Honzana, zdarec, sranec. Čus. Čusík, busík. Ty vole, nikdo nevolá, to je paráda, konečně. Konečně trošku klídek, pohoda, ta příroda. To je paráda, takže teď můžu odpovídat konečně na ty otázky vlastně, já tady mám ještě otázky do Asku, na to jsem úplně zapomněl. Takový borce jako je on, by NASA měla posílat do vesmíru. Tvrdý chlast, pivo, LSD, marihuanu, drona, mačetu na Mars. Jsi frajer, kámo, velký respekt, tvoje videa jsou pecka, ať tě síla provází, peace všem. Děkuju. Viděl jsem pár tvojich videí, kvalita tvojí produkce jde nahor a přitom si stále drží svoji močilero formu, je to klenot. To jsou dobrý otázky tohle. Jdu dál. Co tady máme dál za otázky? Tak, další otázku. S plesnivělami ganja, můžu to ještě zhulit? Můžeš, no, pokud chceš retoš, tak můžeš. Zdar Vítku, to je dobrá otázka tohle. Zdar Vítku, otázka do Asku. Nemáš obavy, že tvůj cestopis vytvoří další cestofilcky a že pořád fetujeme s Vítkem další Tylery, Darny, ale každopádně seš borec. Takže to vytvoří další cestofilcky, toho se fakt nebojím, protože ona většina lidí stejně jenom sedí doma a moc to, ale jinak jsem rád třeba, když navštívili tu pláž v Dominikánský a tak. A Tyler Darny, takový borce už jen tak něco nevytvoří. Ty vole, tady toho. Takový borce jako je Tyler Darden, kdybych vytvořil, tak jsem na sebe hrdý, ale asi se to nestane. Trip na Azorské ostrovy. Prohnal jsi nějaký šímejly v Tajsku?
Neprohnal, chodíš na ryby, byl jsem na rybách jenom v Norsku. Na pořádný tresky. Hele, odcházejí tady sledující a na to taky seru, stejně už vás to nebaví. Už jste se dozvěděli tolik otázek, 3 hodiny, myslím, že je úplně akorát na to, aby jsme to ukončili. Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Jak to jde s medem? Mám tady ještě asi 2 sklenice. 2 sklenice medu. Takže jo. Už jo, už jo. 850, ani piču, tady není 850, to podvádíte. Počkej, a kde mám tady tu pičovinu? Tady píšu 650, to je málo. Ale o to mi ani nejde, jde spíš o to, že už jsem tady 3 hodiny. Tak jo, tak dáme ještě poslední 3 telefony a seru na to. Ty vole, tohle jsou nějaký divný číslo, 313. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak cítíte temnotu. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny. Kopičiny. Vy máte, nemáte nic? I on pánu se vám odvětší. Ale tady máte vy vaše světlo. Vážím tak, kolik mě unese. Pro mě je málo 1000 korun. Žijeme z huby do huby. Jsem cigánka. No, já jsem taky cigán. Cigánka, já jsem vyjebaný. Sudeťák, kurvo. Hodně budeš někde. Jo, děkuju. Bylo to hodně zakázaný. Jo, museli jsme dávat pozor, aby nepřijeli benga. A skutečnost je odsud. Je to tak, takže ještě jednou. Kdo chcete podporovat, kupujte ponožky, trika. Dole podporujte všechno, co jde. A uvidíme se, v neděli vychází, drž už hubu. Od těch dětských, od těch dospělostí. V neděli vychází, fotujeme s Vítkem, ve čtvrtek se dozvíte. Pro mě je málo 1000 korun. Pro mě taky, kurva. Je to málo 1000 korun. Abyste cítili tu teplotu ve vašich silách, ve vašich žilách. A já cítím s váma. Já taky cítím s tebou. Mír, mír a lásku. No takže se uvidíme v neděli v 9.30, fetujeme s Vítkem, ukažte to bábě a ve čtvrtek si rozvíte indicie, kde je zakopaný hovno. Do toho točím expedici Maluch a budu točit další věci. Mám teď v plánu, taky bude rozhovor s Matrixem, takže takových věcí tady bude, že myslím, že byste se mohli z toho taky opíchat stejně jako já. Takže zvedáme další. Ano, sledujete živé vysílání. To je zakryté na ty vole. Čau Vítku. Ahoj. Hele, já mám takový nápad. Teďka já jsem ti poslal spoustu peněz na ten Patreon. Spoustu, jo? Tak díky moc. Že by ses mohl jako pořídit nějaký mikrofon, třeba jako je v těch koncentrech. Hele, já mám mikrofon dobrý právě, jenže já mám 2, víš, já jsem jeden, já mám, tady tím vysílám a já mám druhý, který nemůžu najít zrovna. A to je bezdrátový mikrofon a funguje to dobře právě. A já jsem ho kupoval za 7000, takže jako tak, takže ono to je z Patreonu. Jsem jako vděčný za každý dolárek tam, ale jenom aby měli lidi představu, že to je drahý tady ty věci k tomu, no. No jasně, no. A ty už tady teďka budeš končit ten stream. No budu, já jsem tady 3 hodiny, víš. Já nevím, kdy jsi začal koukat. No já jsem začal koukat hnedka na začátku, já jsem byl první volající. No vidíš, tak když jsi byl první volající, tak je to prostě, vidíš, jak jsem makal. 3 hodky a 10 minut. Bylo to pěkně, já jsem se zatím zhulil jak doga. No vidíš, ty jsi měl čas na zhulení, já neměl. Dobrý, ne, mamba. A dáš si někdy jako i teď? Prostě bonk nebo tak? Ne, já nehulím vůbec, hele, někdo mi napsal tady zprávu, SMSku. Hele, měj se hezky, čau. Tady se podíváme, co přišlo za zprávy.
Čau Vítku, moc ti fandím, si super týpek a přeju ti vše, dopadne dobře a borci jak ty budou moc zase všude cestovat. Mě by zajímala Saudská Arabie, Jemen, Oman a tyhle končiny. Somálsko po případě mě zajímá, odkud jsi a jestli bychom mohli někdy pivko. Já nepiju a jsem z Mostu. Čus Vítku, jak zvládáš koronu a kam se chceš podívat? Na to jsme se už tady odpověděli. Jaký máš názor na kupování drog přes Instagram, ty vole? Co to je? Fetujeme s Vítkem by mohlo nabídnout nějaký alternativy kratomu, hlavně dostupné látky v ČR. V podstatě mě zajímá všecko kromě trávy a lysohlávky s měkkými. Ty... Nevím. Ty vole, takových lidí bych poslal zprávy, to se opět... Ne, ty vole. To nemůžu všechno ani přečíst. Ale jdu na to teda. Vítku, pozveš k sobě někdy HDS a fetovací stream? Nepozvu. Nepotřebuji, aby mi tady vybralo ale moji všechnu techniku. Čau G, tady Bavorsko, nedělám se srandu, rád bych tě viděl, jo. Čus Vítko, chtěl bys stopem do Rumunska, měl bys nějakou radu? Stoupni si k silnici a vydej se směrem Rumunsko. Už nefunguje alert zde, no ty vole, to už dlouho teda podle toho. To je špatný, dejte mi ještě odběr teda. Ahoj Vítku, dneska ti to moc sluší, si fakt kus. Co to je zase za honí míra? Dobře, ještě bych tady chtěl odpovědět teda těm lidem, co třeba dali ty donaty, ale oni asi nechtějí odpovědět a já nevím, jak to najdu. Jaký máš pocit z muslimských žen? No jednoduchý. Mají na sobě tu zástěru nebo co? Takže koukneš na ní, v oči dobrý, sundáš zástěru a zbytek hrůza. Jak nechceš kouřit kamionáky, to se jmenuje Osluníčku, ten song. Osluníčku. Dobrý, už je tady jen 507 lidí. Vypadá to, že budem končit. 3 hodiny byly dobrý. Díky moc všem, pokud vás tady ty streamy baví, tak dejte samozřejmě like, aby jsem věděl, že mám streamovat příště. Je to náročný. Ještě si dáme teda ty poslední 3 hovory, no, jak jsem říkal. Čusík, busík. Nazdar, Vítku, jsi tam? Jsem tady. Jak se máš, Vítku? Dobrý, jsem už unavený trošku tady z toho, víš? To ti věřím, takovou dobu tam být. Já tě moc rád sleduju, chtěl jsem ti to jen tak říct. Jasně. A chtěl bych podpořit tvoji tvorbu. Tak si kup ponožky. Takže ti zašlu nějakou, zašlu ti prachy, jasný, na pivo. Nebo zašli něco, cokoliv. Já to použiju spíš na techniku a tak, ono je pořád jako co dělat, ale já to nějak jako zpracuju, takže díky moc, vážím si toho. Jasný, tak se měj, opatruj se, Vítku. Taky, díky, zdarec. Zatím ahoj. Tak, dobrý den. Dobrý den, dobrý večer. Jak se máte? Ale jo, dobrý, no. Nějakou lepší otázku to nemáš? Tak to jo, to je fajn. Ty vole, nemáš nějakou lepší otázku? Hele, jako nemám, no, asi. Kurva, co tohle mělo být? Takže jdeme dál. Ano? Zdarec, Radec, Vítku, chci se tě zeptat, budeš dělat nějaký novej merch? Hele, chtěl bych, ale musím první prodat ten starý. Jasný. Ale máme v plánu něco, no. Já nevím, lidi to málo kupujou, je s tím sraní a pak mě urážejí ještě. Ale bude se, určitě bude merch a hlavně maluchem do kundy budeme dělat, já mám třeba otvíráky, očka, já ti ukážu. Tady někde jsem to měl. Mám takovýhle otvírák. No jo, já to teďka nevidím, protože ona mi to jde ten... Jasně, uvidíš to pozdějiš. Pozdějiš, no jasně. Uvidíš to, prostě tak takhle. Paráda. Dobrý. Zarec. Tak. A poslední volající. Poslední volající vyhrál. Ahoj. Prosím tě, kde jsi se dal toho malucha, že bychom si taky pořídili s kámošem. Jsem takhle vyrazit někam. Zkus se podívat na internetu, no. Jo, a kolik to tak stojí? Hodně. Ty vole, fakt jo. No jasně. Ty vole, to je škoda. No tak si kup drahý maluch, no. No, tak jedině malý maluch, no, si vzít. No, kup si ten maluch. Bitcoin, a jak se ti daří v Bitcoinu, dobrý? Co říkáš, že to stoupá teď? Mně to sere docela.
Tak to je blbý. Ale uvidíme, uvidíme. Ono to se střelí, ale asi až později, než budu potřebovat. Každopádně jako do budoucna jsou výhledy dobrý, no. No to určitě, ale tam se to vyplatí. A hele, no, chtěl bych pozdravit Páťu. Koho Páťu? To je Rytmus, ne? Jsou tady se mnou. Dobrý, díky, čau, ahoj. Hele, Jaroslav Flegr píše, to je ten, co má korunu. Ponožky zde jsou, dole v popisku jsou jak trika, tak ponožky, tak všechny důležité informace životně. Takže tak. A teď už fakt poslední. Hele, už nikdo nevolá, to je super, takže na to sereme. Mějte se hezky. Všem, kdo nedal odběr, tak dejte odběr. A mějte se, Kamilci. Já se ještě zkusím tady mrdnout. Musí ti do očí. Na ty. Na ty samolepky, nevím. Dobrý. Čau, Vítku. Vytvořit výběrové video, co to je za pičovinu? No, povídej. No, mě by zajímalo, jestli bereš drogy nebo ne. Já nevím, co to vlastně znamená, brát. Jakože je někam nosíš, nebo co? Ne, jako prostě to užíváš tu drogu. No, to určitě. No a jaký máš nejradši? Teď třeba se dávám heřmánek, ale už mi trošku vystyd. Dobře, to mi stačí, ahoj. Ahoj. Já se tady udělám ještě rádio seznamku, jako má Jirka Král. Ano? Tady no, víte? Čau Vítku, ahoj, ale prosím tě. Co jsi udělal s tou černoškou, jak jsi s ní byl v tom videu? Proč bys s ní měl jako něco dělat? Já nevím, jako, jak se s ní jako rozloučil, nebo? Normálně jsem jí řekl naschle, jedu domů. A nebyla smutná, jo, nebo něco takovýho? Já nevím, ty vole. Možná trošku, jo? No to právě zajímalo, víš? A jaký to jako s ním, dobrý, jako, že? Jako uvaří všechno bomba, jo? Jo, dobrý. Víte, jako je úplně v piči, tak kdo by nebyl v piči, když tady máš lidi, kteří jako obyčejní lidi, kteří ti volají. To je debil, no to jsem neviděl, vole. Svarta, je ti něco? Tady toho musím típnout, protože není slyšet, sorry, už na to píchám. Tak. Ano, zdravím. Vítku, jaká je tvoje životní filozofie? Všechno je na hovno a všichni jsou čuráci. Otvíráte, já bych se tak... chtěl zeptat ano. Na nejintenzivnější zážitek na tripu. Hele, když jsme hledali Zdenu na Ukrajině. Ok, díky, to je všechno, Vítku. Dobrý. To mám rád, stručný, jasný dotaz. Čágo. Čím, ale? Čau. Prosím tě, mohl bys udělat nějaké videa z těch tvojí cesty? Všechny hromady? Hele, přemýšlím, že budu dělat jakoby podcasty, že hodím fotky a budu kecat třeba v jednotlivých zemích a tak, že mě to napadlo, že to je takový zajímavý. No ty je pítil třeba, že nějaký ty lidi, nebo nějaký tohle. Protože já mám videí hodně a tam všechno je, ale že budu třeba... Já to znám, já všechny znám, ale nesmím to píkat, víš, tam tohle. No, přemýšlím, že udělám takovýhle jako kecací, no, třeba. Já tam dobře, tak hrát se jde, jady. Dobrý, díky, za... A vynikej si s tím, čus, bu. Tak, poslední, mrdám to. Ahoj. Ahojky, ahojky, čauky. Slyšíme. Já bych se chtěl zeptat, kde přesně mám hrát Zdenu. No tak to kdybych věděl, taky už mám, tak už jsem ji našel. No ona mi právě psala nějak jakože zprávu, bylo to je v televizi, nevím jestli to viděl na Nově. A vlastně ona se ztratila jako pod kořenem. A já vůbec nevím, jako já jsem už zoufalý z toho. Ne, jako ty podcast, něco jako přednáška, ale no sice nedostanu za to ani piču, ale možná mi tam dají reklamy, ale oni mi je tam ani tak nedají, ale já už jsem to jednou udělal o té Albánii a že mám třeba fotky z Turecka, kde jsem byl, ale ještě jsem natočil na YouTube. Takže takhle, takový karanténní jakoby podcasty, no. A mám toho rány z těch fotek, takže to je taková nový content. Dobrý. Povídej, kurva. Nazdar, ty mám pro Inquisit, posílal pozdrav z Anglie. Jo, z Anglie, jo? Jo. Tam je nějaký ten, jak se jmenuje, ale takový ten jejich premiér, nebo co to je? Cože? No, dobrý, co máš za dotaz? Jenom si chtěla pozdravit, protikla jsem si nohu, tak ležím.
Jo, takhle. A co děláš? Kde máš ruku zrovna teď? Co? Kde máš ruku? Ruku mám, olizuju si prsty. Olizuješ prsty a tu druhou? Tu mám na koleně. Jo, já taky právě si šám na koleno zrovna, tak to máme hodně společného asi. To asi jo, no. Jinak fakt bež ten videa, koukám na ně. Jo, díky, konečně nějaká dívka, no, protože tady oni, to jsou sami honimíři a termokamarádi, tak si cením každý dívky. Kdyby si chtěla ponožky, tak napiš. Přemýšlím o tom, ale nevím, jestli mě pošli do UK. Hele, šlo by to, zásilkovna teď posílá, myslím, že i do UK po Evropě docela levně, takže bych, nevím, no. Aha. Takže mi když tak napiš, když tak mi napiš teda. OK, tak aho, děkuju, tak jo. Asi se busy, tak zatím čau. Čauky mňauky. No, tak co? Ahoj Vítku. Ahoj, ahoj. Jak se máš? Hele, jsem už úplně, se mi paří koule, hlava, mozek, všechno dohromady, tady streamuju 3 hodiny, 20 minut. Pamatuješ, no, řekni otázku. No, kdy bude vycházet s Maluchem do Kundy? Hele, já jsem to dneska točil, ještě to nemám sestříhaný, ale někdy v průběhu 14 dní, jako. Protože mám ještě... Pokračuješ hledání z Denny? Pokračuju pořád právě, já jsem zaneprázdněný, já furt něco dělám, víš? To je bomba. Hele, no, mluv. Já nevím, co bych chtěl řekl, já jsem úplně rozhozený z toho, že s tebou telefonuju. Jo, ty jsi rozhozený, to je dobrý, já taky, ty vole, jsem rozhozený z toho tady všeho. Dejte mi ještě 13 lajků, abych měl 1000 lajků dohromady. 83 lajků, 1000 abych jich měl. 2000 minimálně. Ty vole, to jo, telefon stále vyzvání místo předání, vole, já jsem mnohem lepší než nějaký Sergej Barakura, tady ty babráci. Já mám totiž 4 telefony, kurva. Už někdo našel tvoje ovno? Ještě ne, protože jsem ještě nedal indicie. Čau Vítku. No, čauky mňauky. Mám to takovou otázku. No. Plánuju stopovat do Rumunska. Máš nějaký rady pro mě, tak něco? A už jsi tam psal. Jednoduchá rada. Prostě teďko na si to napiču, protože tady je tady ta krize nebo co pandemie, takže tě stejně asi zastřelej nebo nepustěj. A jinak do Rumunska, no, prostě z Brna a jedeš. Tam je to takový na piču a pak už to jo. V Rumunsku se stupuje no, úplně jako krásně. Jestli to jde, jestli berou lidi takhle. Hele, Slovensko úplně na piču, Česko relativně na piču, Rumunsko skvělý, v Rumunsku berou všichni. Jo. Díky. Rumunsko je na stop super, já jsem ho projel stopem 3x třeba nebo víckrát. Dobrý, no, zarec. Dobrý, takže... No kurva, konečně. No kurva, no. Do piče, odkud ty seš? Z Německa. Já vidím, že nebo to je... Nebo ne, já jsem Češka, ale žijící v Německu. Was haben Sie gemacht? Na tak... Já, ještě nur ruhig, nic ah, ne. Das ist klar. Ja, alles klar, genau. Alles gute. Jo, no, co jsem se chtěla zeptat. Něco jsem teďka na tu skurvenou imunitu. Koronavirus, virózy, teďka podzimní, něco, nějaký bylinky. No, už ses měla preventivně otužovat určitě. Už jako přes léto postupně, no, to je aha. Důležitý. A jinak nevím, hele, to jako, já si dávám normální C-čko, jak říkal ten. Ale jinak nějakou bylinku vyloženě nemám. Oni říkají, že ten kratom zvyšuje imunitu, ale já to teda jako nemůžu vůbec říct, potvrdit a tak. Oni řeknou, že to vylečí AIDS, ale jenom aby to prodali, aha. Takže neříkám, že to je špatný. Já teda používám teďka momentálně chlorelu, ale toho jako nevidím nic na to. A máš nějaký ten? A máš nějaký problémy? Je ti špatně nebo co? Nebo jenom chceš zvyšit imunitu? No bývá mi špatně, ale... Hele, mě teď bylo jako předsumat nemá, já myslel, že mám koronu, mě bolela úplně v hlava. A bylo mi tak celkově divně, ale pak se to spravilo, no. Tak nevím. Jo. No dobré, zkusím otužování, no, ale to mi moc nedává. No právě to musíš, no, ale nemůžeš hned nárazově, protože ono ti to zase tu imunitu může snížit dočasně, takže to chce postupně. Dobré, popróbujem. Dobrý, a tak děkujeme za zavolání. Bych měla zájem do Německa. Jo, poslat. Do Německa, kde bydlíš, jaký část? Baden-Württemberg. Jo, to nevím, kde, to je někde daleko. Dobrý, zdarec. No. Tenhle toho rovnou típnul. Tymiánová tinktura proti virům, tady píše nějaký kolega. No, zdarec.
Čau Vítku. Ahoj. Hele, moc ti fandím, hele, od koho je ta písnička, jak máš těch videích, to cestovatel? Jsem cestovatel, to je Gamble. Gamble, cestovatel? Aha, Gamble. Takový praskej týpek, co se nechal zavřít do vězení a pak potom rapuje 5 let. Zarec. Pravidelný kvalitní spánek je velmi důležitý, to je pravda. Nechci kouřit paní kamionáky, se jmenuje Song o sluníčku. Song o sluníčku se to jmenuje. Hele, jako ne, že bych chtěl, ještě mi dodejte těch 11 lajků, ale říkal jsem si, ty vole, já tady snad zbohatnu, tady lítali tolik prachy a teď už mi nikdo nechcem poslat a chcete jen odpovědi. Už hodinu. Dobrý, takže další otázka. Zdar Vítku, hele. Nechci dát video s Důvkou, ty vole, ten se bojí korony. Hele, no. Hele, čau, nechceš si založit PO Box? Ani ne, proč? No jen tak, mohlo by to být docela zajímavý content. Že by mi lidi posílali věci, jo? Přesně, to by se ti mohlo hodit. No tak možná jo, zajímavý nápad. Uvažuj o tom. Budu o tom uvažovat, napíšu si to tady do komentářů. Zdarec. Dobrý, už je tam 1000 lajků. Vítku? Ano, ano. Ahoj, já mám dneska 18 let. A co já s tím? Jenom ti to chci dělit. No, mě je 29, já už jsem starý kokot, tak si užívej, dokud seš mladý. Protože už nás bolej klouby, máme korony. Musíme chodit s maskama a tak, tyjo. A co Tyler? No Tyler... Co o Tylerovi? Hele, já vůbec nevím, co to dělá, ale viděl jsem jeho fotografii, vypadal velmi... velmi divně. Já jsem viděl rozhovor s ním a tam vypadal hodně moc divně. No. Dobrý, tak se měj hezky a už na to seru. Už mám dost, nechci na vás být nepříjemný. Nebudu si zakládat žádný krém, vole, nic, PO Box. Dobrý den. Já už jsem ti dneska večer volal. Tenhle už mi prej volal, tak jsem ho rovnou típnul. Teď už je fakt poslední. A to mi taky volal, já to tam totiž vidím, když mi někdo volal, ty už jsi mi volal, víš ty vole. Prosím tě Vítku, ty vole. No, jsi nejde. Tam, kde ty bereš draku na ty tvoje cesty, ty vole. No tady svítíš na streamech. Svítíš nebo vaříš, ty vole. Poraď nám, ty vole, na to, aby jsme se někam podívali. No tak v první řadě musíš chtít. Ale tak jak to mám rozjet? No je to jednoduchý, když se chce, tak všechno jde. Ty vole, nejlepší místo na vyhonění já už nemám. Honíka cicinu. Ano, dobrý den, dobrý večer. Pičo, tenhle to zavesuju rovnou sám. Pičo, tohle to je zase tenhle ten kripl. Dobrý večer. Vítku. Ahojky. Ahoj Vítku. Ahoj. Počty infikovaných. Krasavec, zeřelám vo style door, je celý v matným karbonu.
Bur Silago hardcore. Usaď se do něj a máš pocit, že se zvocí. V jiným prostoru za hlavou duní 12 válců horko, co sálá z motoru. Zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla. 580 koní zatlačí každýho duši. Čistý adrenalin, pedal plynu až na podlaze. Tahle kára je návyková, droga jako prase. Vidí na dálnici, tak jako ve městě na ulici. Všichni kolem se klíčí, pokud máš pro sebe celou silnici. Kdo nemá kam uhnout a nevejde se na krajnici, do tří kopy uskočí a každej se po něm otočí. Carrera GT, AMG, Maybach, BMW, cabrio nebo coupé, na tom nesejde. Brutál zvuka 500 pod kapotou, tu rozhoduje, o to tady jde. O to, o to, to je. You gotta be hard as steel. Out here getting money every day. Don't let nothing in your way. No, you gotta get your pay, that's real. Put your life on it. Every night on it. Tell them who we roll. We hard as steel, steel. Hard as steel, steel. Zveře Lambo Style Door je celý v matným karbonu. Počty infikovaných z